Tak dobrý večer, dámy a pánové, milí přátelé, vás srdečně vítám na druhé přednášce z našeho pozemního cyklu Momenty introspekce. Dnes se budeme věnovat Plzni a moderní architektuře, ale vlastně nejenom Plzni, budeme se věnovat taky moderní a modernistické architektuře v Brně, případně jinde. Tahle přednáška je jedna ze čtyř, kterými chceme zasondovat do architektury Plzně od konce 19. století až někam do 80. let 20. století. Minule jsme se sešli nad secesí, za 14 dní se sejdeme zase ve středu 18.30, to znamená 8. listopadu nad Sorelou, to bude v budově 13. základní školy v Brojově ulici na Slovanech, to znamená v té Sorelové budově. A 22. listopadu, to znamená za další 14 dní, zase od 18.30, potom v Totemu, což je, pokud se nepletu, panelová budova, a tam budeme příhodně mluvit o sídlištích a panelové výstavbě. Takže vás srdečně zvu už na tyhle přednášky, doufám, že tam nebude takový problém s omezeným prostorem a omezenou kapacitou, rádi vás tam uvidíme. Já tady vítám naše hosty, vítám tady, teď abych dáma měl jít první a zároveň bude první vlastně i chronologicky, tak tady vítám, přijela zdaleka z toho Brna, které jsem zmiňoval, je to Lucie Vazancová, historička architektury. Já jsem moc rád, že přijela. Ona je ta, myslím, nejpovolenější osoba, která by měla mluvit o paralelách mezi brněnskou moderní architekturou a plzeňskou moderní architekturou, protože se podílela jak na BAMu, brněnském architektonickém manuálu, tak na té plzeňské obdobě a následovnickém projektu, to znamená našem BAMu. Kromě toho ale taky působí aktuálně ve Tugendhat, je kurátorkou tohoto klenotu modernistické architektury, taky je zpětá s Forem 4AM úplně a možná sama třeba se ještě dostane k jiným přesahům své tvorby. Vítám tady taky srdečně historika architektury, architekta Petra Romanického, kterého jistě dobře znáte, alespoň stručně od roku 2009 je kurátor sbírky architektury Západočeské galerie v Plzni, předtím byl dlouho na plzeňském pracovišti Národní památkové ústavu. On by měl být zase tím nejpovolenějším, kdo vám představí v širších souvislostech plzeňskou moderní architekturu od roku 1918 až po rok 1945, ale viděl jsem už na první obrázku, že tam je pásmo a byla, tak tam budou možná ještě nějaké časové přesahy. Já jsem moc rád, že oba přijeli tohleto pozvání. Měli by vám vlastně vytvořit během zhruba hodiny a půl takový plastický obrázek o tom, co byla moderna, modernismus a jak se prosazovala v Plzni. Možná se ještě dostaneme k tomu titulu Luciny přednášky, která ji nazvala Brno avantgardní versus Plzeň konzervativní. O tom konzervativismu už byl řeč na minulé přednášce o secesi, kdy takhle pan doktor Mergel charakterizoval plzeňské prostředí konce 19. století. Je otázka možná dobře zodpověditelná, jestli ten konzervativismus stále ještě u nás nepřevládá. Na druhou stranu jsou tady i příklady přímo kolem nás, které by snad mohly věštit opak, nebo alespoň nějakou progresi v tom vnímání a přijímání moderní a potažmo i současné architektury. Dobře, já už nebudu déle mluvit a ještě poprosím Karla Zocha, kterého tady tímto také vítám, městského památkáře, člověka, který je bytostně spjatý s tímhle interiérem i s dalšími rozvými interiéry v Plzni, který se působením se v Plzni zabývá už dlouho a který taky konzultuje a promlouvá do toho, jak třeba tenhle ten prostor dnes vypadá. Takže Karla, poprosím ještě o 2-3 věty a pak můžeme začít. Já nechci moc zdržovat, jenom vás chci na úvod uvítat v těchto prostorách za vlastníka, to znamená za statutární město Plzeň a za společnost Plzeň Turismus, která ty prostory provozuje. Je to premiéra, předpremiéra prostor nové přednáškové místnosti a druhé etapy obnovy losova interiéru tady v Bendově ulici číslo 10. Autorem toho návrhu je stejný jako té předchozí první etapy brněnský architekt Ludvík Grimm. Buďte zatím prosím schovývaví, ještě to všechno není tak, jak by mělo být. Všimněte si, že projektor nemá být na zemi, ale
být spuštěn ze stropu, vedle ve vedlejší místnosti chybí prosklená stěna. Ale pevně věřím, že už brzo, že už chybí jenom málo, aby to bylo dokončeno tak, jak má. Až přednáška skončí, tak bude krátká možnost, abyste si prohlídli i ty reprezentativní prostory, které Adolf Voss tady v tomto bytě navrhl, s tím, že jsem připraven a ochoten samozřejmě odpovědět na všechny vaše otázky. A teď už bych teda chtěl předat slovo Lucce a těším se na přednášku. Já se pardon dovolím, abych to nenechával na děkování až na závěr, ale děkuji teda Plzeň Turismu, konkrétně Magdě Soukupové, která nám umožnila konání téhle akce tady, a děkuji taky za tu vstřícnost stran teda počtu lidí, kteří tady jsou. Proto bych vás taky poprosil o tom při té krátké prohlídce, abyste byli pokud možno opatrní a nic tady nerozbili, protože tady může být maximálně 40 lidí a myslím, že nás tady je trochu víc. Takže děkuju. Tak dobrý večer. Já děkuju, když už jsme u toho děkování, za to, že jste přišli v tom hojném počtu. A děkuju za pozvání Petru Klímovi a za to, že můžu být tady v mém jako velmi oblíbeném plzeňském interiéru. Já jsem měla to štěstí, že jsem díky Petru Klímovi začala spolupracovat právě na tom plzeňském architektonickém manuálu před 3 lety, tuším to taky, už asi to bude 3 roky zpátky. A nějakou dobu jsem tady v Plzni jako pobývala, řekněme skoro i žila. A vaše město jsem si velmi oblíbila, takže ten můj název té přednášky jako Brno avantgardní a Plzeň konzervativní není nějaký způsobem hanlivý. Já se to možná pokusím vysvětlit v průběhu té přednášky. Pokusím se vám teda trošku nastínit nějaké paralely, ale na to, abych je mohla nastínit, tak se vlastně musím dostat nějakému jako vývoji architektury nebo historii architektury v městě v Brně v té meziválečné éře. Protože vlastně ten můj čas je trošku omezen. Tak to bude taková jako historie architektury Brna z rychlíku. Pokusím se vám ukázat, proč v tom Brně se staly takové jako velké architektonické počiny ve 20. a 30. letech. A jak to třeba trošku souvisí s Plzní. A myslím, že těch paralel tam pár najdem, ale nebude jich asi tolik. Ale to jenom kvůli tomu, že jsem je asi nenašla já, nebo nestihnu je dneska všechny představit. Takže ocitáme se v tomto městě na obrázku. Já jsem ještě brněnský rodák, tak jsem trošku na to město je jako pyšná, ale to neznamená, že vůbec nemám ráda Plzeň. Dneska jsem vystoupila z vlaku a jsem nadšená, že tady po dlouhé době jsem a Plzeň je čím dál tím krásnější, vám musím říct. Ale tohle je to naše Brno, je to teda metropole Moravy, to všichni víte, druhé největší město naší republiky. A podle mě všichni, když si představí funkcionalismus, nebo řekněme, právě tohle není úplně funkcionalistická budova, ale moderní architekturu ve 20. a 30. letech v Brně, tak všechny jistě napadne tento dům. Je to dům, kvůli kterému jsme začali dělat celý ten projekt Brněnský architektonický manuál. My jsme se tehdy s mými kolegy a hlavně s Rostislavem Korčánkem, který je jako ideový vůdce, řekněme, toho projektu, který ho vůbec celý vymyslel, snažili právě ukázat, že Brno není pouze Villa Tugendhat, za kterou tam všichni jezdí z celého světa, ale že Brno jsou, řekněme, tisíce modernistických a moderních staveb, postavených v 20. a 30. letech. A minimálně 400 z nich jsme se snažili prezentovat právě v tom našem brněnském architektonickém manuálu, ale to je kapitola sama pro sebe. Tato grafická práce mých kamarádů právě ukazuje to, jak Brno bylo jako ještě, a možná bohužel ještě pořád je, ale já doufám, že už se na to podařilo aspoň trošku změnit, chápáno. Brno je pořád chápáno jako Villa Tugendhat, pak něco trošku kolem a festival ohňostrů, jo, to byl taky obrovský, nebo je to každoroční obrovský festival u nás. A tahle trošku jako parodie na to, co teda je Brno, to má na stíně, takže. Ale nejen to je Brno. Brno je právě celá řada funkcionalistických staveb, které zasahují do jeho historického jádra, nebo jsou právě postaveny kolem toho historického jádra. Tady tedy nějaký výběr toho, o čem budeme mluvit. Brněnskou architekturu se zabývá jako velká řada lidí už řekněme od 60. let 19. století. To je ta doba, kdy vlastně v 60. letech jednak s tím politickým uvolněním jste se mohli začít zabývat konečně architekturou první republiky. Do té doby to bylo vlastně zakázané téma. Takže tohle téma se postupně etabluje i v českých dějinách umění. Zde vidíte nějaká nejzásadnější jména, Zdeněk Kudělka. Jiloš Trhonek byl muž, který založil sbírku architektury a urbanismu v Muzeu města Brna. A to je vděčíme za to, že tam máme vlastně dochované architektonické plány, historické fotografie, jsou to jako většinou pozůstalosti architektů.
kteří v Brně působili, a nebo právě jednoho zásadního fotografa, který se zabýval brněnskou architekturou z toho fotografického hlediska. A tahle láska k brněnské architektuře z pohledu historiků umění teda začala v 60. letech, pak zase trošku za normalizace byl malinký útlum. Vlastně články o moderní architektuře se v té době pohybovaly spíše v takových těch časopisech jako určených pro domov a bydlení. Hlavně Rostislav Švácha, ikona vlastně historiků moderní architektury, mimo jiné můj profesor to publikoval právě na takových jakoby jiných stránkách než úplně jenom odborných časopisech. A nové uvolnění přichází v 90. letech. Z revolucí je znovu ta obrovský náboj věnovat se právě moderní architektuře, věnovat se tedy 20. a 30. letům a nejen v Brně samozřejmě, jako v celém Československu. Když půjdeme ještě dále do té minulosti, Brno má ještě oproti Plzni jednu velkou výhodu, že architekti svoje práce publikovali rovnou na stránkách vlastně odborných časopisů, které i sami většinou vydávali v té době, třeba časopis Forum. Na něj se podívala celá řada brněnských architektů, ale samozřejmě i ve stavbě 9 celů a v těch ostatních jakoby, československých časopisech. A proč tady ukazuju všechna ta jména? Když jsem přišla do Plzně, tak jsem zjistila, že moderní architekturou v Plzni se zabývají, řekněme, 2-3 lidé. Jeden po mně bude přednášet. Jeden tady chvilku přede mnou mluvil a Petr Klíma, který vlastně nově se začal věnovat jako historii architektury v té době. A že vlastně ta plzeňská architektura nemá to štěstí, co to brněnská, jako nemá tu sekundární literaturu už ne tolik, ne v tak velké míře, má samozřejmě nějaké články, které se týkají plzeňské architektury z 60. let, ale rozhodně ne v takové obrovské míře, jako má Brno. V Brně totiž začal vycházet takové sborníky, řekněme, které vydával Petr Pelčák a Ivan Vala, což je skupina, která se založila neziskovou organizaci Obecní dům a vydává takové vlastně od 90. let celé monografie věnované právě tomu brněnskému funkcionalismu. A oni se zaměřovali právě na vydávání veškerých historických podkladů, včetně plánové dokumentace. Ale na rozdíl od Plzně, která zase má v tomhle výhodu a my v Brně nevýhodu, tak nám zhořel stavební archiv. Zhořel nám za druhé světové války. A takže my vlastně, pokud vycházíme při bádání o té brněnské architektuře, tak vycházíme právě buď to z těch dobových historických časopisů, anebo teda z dobového tisku, takže přímo z novin, ve kterých byly ty věci také publikovány. Tam se napsalo, že byly postaveny nové městské lázně, nebo že se postavily nějaké nové domy. Ale moc nemůžeme vycházet z těch jako archivních materiálů, které by byly uloženy na nějakém stavebním úřadě. To naopak, vy tady v Plzni máte skvělé, takže tady je nádherná spisovna stavebního úřadu a jsou tam velmi milé paní, které nám umožnily právě prodírat se těmi archivními materiály. Každopádně, my když jsme dělali ten brněnský projekt, tak jsme zjistili, že jako to rozáhne, ten stavební archiv je zachován, ale vlastně dodnes není zindexován. Ukazuje se v poslední době, že vzhledem tomu, jak se už pouští veřejnosti některé další informace, tak je pořád ještě o čem Brně bádat. Jinak to trošku vypadalo, že už je to celé probádané, ale není to úplně pravda, já se k tomu ještě dostanu. Ale teď zpátky k té architektuře. Proč se to tak jako v Brně, nebo Brno, je považováno vlastně za takovou jako meku moderní architektury, srovnávanou třeba s německým Stuttgartem, ale pro řadu jako zahraničních hostů je to opravdu údiv přijet do Brna, které má tolik funkcionalistických památek dodnes dochovaných a dost často ve velmi dobrém stavu. I když to se poslední dobou bohužel trošku mění. Ale stalo se to jako díky historickému vývoji toho města. Město Brno bylo jako velké prostě industriální centrum, říkal jsem mu Manchester Moravy, protože v Brně byl jako obrovský textilní průmysl, řada prostě židovských rodin se zakládala velké fabriky. Dokonce si kradli přímo plány jako z Anglie na stavbu různých jako strojů, různý šlechtici tam jezdili krást. Takže opravdu ten industriální boom způsobil samozřejmě velký rozvoj města už od 19. století, někdy od poloviny 19. století. Ve 30. letech 19. století se začínají bourat městské hradby, takže z toho původně takhle ohraničeného historického městského jádra se postupně zase začínají zastavovat okolní plochy, které dříve byly využívány jako zemědělské parcely. A to nám umožňuje právě ten první historický vývoj města. Ještě když se vrátím zpátky, tady na tomhle obrázku vidíte tady tuto dlouhou čáru, která ohraničuje městské hradby kolem Špilberku, což byla barokní pevnost, a hrad, teda dominant Brna. A ta se v 60. až 90. letech proměňuje na brněnskou Ringstraße.
Jejím architektem byl Heinrich von Ferstl a Theo Phil Hansen, jako hlavní architekti, kteří se podíleli na Ringstrasse ve Vídni. A Brno bylo nazýváno v té době jako předměstím Vídně a do dneška je občas tak hanlivě nazýváno. A opravdu, brněnské měšťanstvo, brněnští radní, kteří byli samozřejmě německy mluvící v té době, tak se chtěli vyrovnat tomu hlavnímu městu rakousko-uherské monarchie. Takže podobně jako na vídeňské registráce, vznikají na té brněnské registráce ty nejdůležitější stavby kulturního a nevím, církevního a nebo politického rozmachu. Tady jsou nějaké ukázky. Ale já se nebudu věnovat úplně podrobně, protože proto tady nejsme, to je jiná epocha. Zároveň se v Brně objevuje taková jedna zásadní osobnost, architekta Dušana Sama Jurkoviče, který přichází s takovou variantou secesního slohu, okrášleného různými regionálními lidovými prvky. On, Jurkovič, si zde postavil svoji vlastní vilu, a měl vlastně takový jako plán, že založí celou takovou uměleckou kolonii. To se mu teda nepodařilo, ale velmi se etabloval jako třeba nábytkářském průmyslu, takže ovlivňoval začátek toho 20. století ve městě Brně a dokonce stavěl nějaké nájemní domy. Ale to je jenom na ukázku, že máme v Brně i samozřejmě takovou tu velkou secesi toho vídeňského typu, ale zajímavá je právě tady ta regionálnější část. A teďka, co se děje v Brně vlastně po vzniku Československa. V roce 1919 bylo založeno takzvané Velké Brno z politických důvodů. To znamenalo, že se k tomu historickému jádru, které vidíte tady na té trošku rozpixelované mapě, přidali ostatní obce v okolí kvůli tomu, že vlastně se vznikem Československa si brněnská politická scéna přála mít samozřejmě české vedení. Jako. Protože Brno bylo město plné jako německé menšiny, nebo to byla spíše většina, řekněme, židovské menšiny. A v tom historickém jádru bydlelo převážně německé mluvící obyvatelstvo. Ti čeští mluvící bydleli právě v těch vesnicích kolem. Takže oni se rozhodli, že udělají ten politický akt, kdy připojí ty okolní vesnice tomu historickému jádru. Tím pádem budou mít ty nové politické hlasy a dostanou se do vedení té radice. To se taky stalo. Takže v roce 1919 vzniká takzvané Velké Brno. A když už teda se to stalo politicky, tak ta nová česká radice rozhodla, že tento akt jako spečetí vlastně i fyzicky a že tady propojí ty okolní vesnice infrastrukturou s tím historickým jádrem. Takže tam byla postavena tramvajová trať, byly tam postavené tramvajové tratě, nové vlastně komunikace silniční a tady ty okolní v té době jako nezastavené plochy se najednou stávají volnými stavebními parcelami. A toto je to polo neobrané pro ty mladé architekty, kteří najednou do Brna přicházejí nebo v Brně již v té době působili. A tady všude právě vznikají ty stavby 20. a 30. let. Já tu mapu, kterou tady používám, tak je právě z toho našeho projektu Brněnský architektský manuál. A právě ty barevné stezky, to jsou ty, které mapují tu architekturu 20. let, 20. století. A sami vidíte, že třeba tady jako není ještě nic. Tohle je plán právě z roku 1919, takzvaný Jančův plán. Teď se posuneme do roku 1934 a už vidíme, že se mapa Brna jako neuvěřitelně proměnila, že to město opravdu během těch 20 let, nebo necelých 20 let, řekněme 15 let, strašně vyrostlo. A kdo se na tom podíleli, nebo proč se to tak stalo? Brno mělo tu výhodu oproti Plzni, a což si myslím, že je možná pořád ten handicap v Plzni, že v Brně byly dvě vysoké školy orientované na architekturu. Byla tam německá technika, která fungovala už od konce 19. století, takže ta chrlila spoustu mladých architektů. Někteří z nich pak ještě odcházeli na studia do Vídně. A v roce 1919 byla založena nová univerzita v Brně a s ní i vysoká škola technická. Takže jsme k tomu měli ještě českou techniku. Takže najednou máme prostě až do konce, nebo do začátku druhé světové války paralelně dvě vysoké školy, které chrlily neuvěřitelné množství architektů. A ti architekti většinou v tom městě zůstali. Přicházejí samozřejmě i další, kteří studovali i v Praze, ale vlastně tento jakoby přetlak těch mladých architektů vyústil jako ve výborné konkurenční prostředí, takže oni se předháněli nejen jako v inovativních myšlenkách, ale samozřejmě se i tak různě se snažili předhánět se v těch, nebo krást ty zakázky v úvozovkách. A to konkurenční prostředí způsobilo to, že vlastně vzniká jako velmi kvalitní architektura. Nejzásadnějšími osobnostmi na začátku těch 20. let byly tyhle tři pánové. Byl to Ernst Wiesner, což je architekt trošku starší generace, architekt židovského původu, který vlastně byl takovým
propojujícím článkem mezi česky mluvícími architekty, židovskými architekty, kteří většinou mluvili německy, a německými architekty v Brně. On byl člověkem, který organizoval velké výstavy třeba v Domě umění, nebo v tehdejším jako německém Domě výtvarných umělců, kde se právě propojovaly všechny tady ty elementy různě mluvících tedy architektů. Pak jim byl Jindřich Kumpoš, který se stal na začátku 20. let šéfem stavebního úřadu města Brna. A ten objevil úplně mladičkatého Bohuslava Fuchse. Objevil ho v Prostějově na jedné výstavě studentských prací, kde Fuchs společně se svým kamarádem Josefem Štěpánkem vystavoval jeden model. A Kumpoš se byl tak natolik okouzlen tou prací toho mladého Bohuslava Fuchse, že ho pozval do Brna. A Bohuslav Fuchs se stává právě takovým otcem moderní architektury ve městě Brně. Já o něm dneska asi budu mluvit ještě několikrát, i když snažila jsem se najít i jiné ukázky toho. Každopádně Bohuslav Fuchs se stává pravou rukou Jindřicha Kumpošta na stavebním úřadě. A jak už to tak bývá, pokud jste na stavebním úřadě, tak jednak máte ty zakázky toho města, takže děláte ty městské věci typu školy, typu lázně, malujete urbanistické plány na předok města, ale zároveň samozřejmě poznáte čím dál tím víc lidí. A Bohuslav Fuchs si potom později paralelně založil svoji vlastní jako privátní projekční architektonickou kancelář a díky těm svým kontaktům se dostával k řadě dalších jako velmi význačných zakázek. Takže to v Brně opravdu postavil velké množství. Než ale se dostaneme do toho období funkcionalistické architektury nebo té úplně moderní architektury, která je Brno naštěstí dodnes plné, tak jsme na tom počátku takového toho trošku tápání. Jsme v tom roce 1919 nebo teďka zrovna v roce 21, kdy byla soutěž vypsaná na právě nový český dům umění, protože v té době žádný jako dům výtvarných umělců jako těch českých ještě nestál. A já tady ukazuji jeden návrh, to je návrh architekta Jana Výška, který právě je trošku propojen i s plzeňskou architekturou, k tomu se ještě dostanu. A vidíte právě stavbu takových těch, toho národního slohu, to je takové to období, ty začátek 20. let, hledání toho, čím bychom mohli definovat se jako nový národ, jako ta nově vzniklá teda československá národní entita. Jsou to prvky hledané samozřejmě v kubistické architektuře. On paralelně, já tady bohužel mám obrázek, ale paralelně tady s tímhle návrhem vzniká právě Výškův návrh pro legionářský dům tady v Plzni. A na ten obrázek si musíte podívat teda v knížce, já se omlouvám, protože se mi nepodařilo ho sehnat v nějakém jako lepším rozlišení. Ale ty návrhy jsou si jako velmi blízké. Ani jedno však nebylo realizováno. Co ale v Brně realizováno bylo, tak je toto podoba zemského národního domu. Právě ta 20. léta a ten boom, stavební boom je spojený i s tím, že v Brně se staví velké instituce i toho jako národního charakteru, že některé úřady se přesouvají z Prahy nebo z Vídně, tehdy že jo, z toho sídla monarchie, tak se přesouvaly samozřejmě do Prahy, ale aby to bylo trošku vyvážené, tak některé úřady se stěhují i na Moravu. A tohle teda jako symbol toho moravského zemského domu, protože Brno je jako to hlavní město Moravy. A znovu vidíme, že i zde se uplatňuje ten národní sloh, protože přesně jaká jiná budova by měla reprezentovat tento nový vzniklý sloh, než ta budova, která reprezentuje stát jako takový, nebo jeho část. Další paralelou je potom budova poštovního peněžního úřadu na Kounicově ulici, která se měla stát v Brně takovou jako novou bulvárem a do dneška ji teda je, měla být zakončena nějakým velkým akademickým náměstím, nebo to jsem tak paralelně mělo kolem toho vznikat. A stejnou paralelou je právě architekt, který působil nejen v Brně, ale i tady v Plzni, je to František Rojt. A vám to možná připomne tuto budovu. Oni jsou to dvě totiž stavby, které se stavějí o dva roky po sobě. A zde vidíte, že znovu je používán jakoby ten klasický sloh v propojení s nějakou estetikou i toho národního slohu. Tady vidíte takové krásné vlisy na té fasádě i tady v Plzni. A František Rojt právě byl architekt, který se specializoval přesně na tyhle stavby, které byly jako reprezentativní, jako státního charakteru. A hlavně pracoval právě pro různá ministerstva. Znovu jedna z takových paralel. Jsme zpátky v Brně, ještě pořád na počátku 20. let. Staví se zde obchodní škola, byla to zakázka ministerstva školství, byla na ně vypsána soutěž. Znovu ji vyhrává Rojt a tady v Plzni se děje něco podobného. Tady v Plzni vzniká také vlastně pedagogická, nebo dneska je to pedagogická škola. Teď se posuneme o kousek dál. Tohle by mohlo připomínat trošičku vzdáleně architekta, autora tohoto interiéru. Je to taková konzervativní moderna, ale architektem
tohle interiéru je právě Ernst Wiesner, jak jsem o něm mluvila, ten význačný židovský architekt, který propojoval ty různé společenské vrstvy architektury. Je to polovina 20. let, kdy už se nám tady objevuje ta Lózova kritika dekoru v architektuře, objevují se základy té moderní architektury a samozřejmě Ernst Wiesner to všechno reflektoval, takže i ve svých stavbách v Brně používá právě tohle tvarosloví, to je taková ta opravdu jako klasická moderní architektura, ještě třeba používá šambrány oken, ještě používá výrazně zdůrazněný parter obložený pískovcem, ale už jsou to prostě stavby bez dekoru. A takhle velmi pomalu se plíží do té architektury to moderní tvarosloví a ta hra s tou formou, která ve finále by měla sledovat tu funkci. Toto je jeden z příkladů, je to sociální bydlení pro chudé od Jindřicha Kumpošta, právě od toho ředitele toho stavebního úřadu. A tady vidíte, že ta fasáda už je najednou úplně bez jakéhokoliv dekoru a stává se takovou jako užitnou fasádou. Právě proto, že i ten dům měl být prostě pro ty sociálně slabé. Bylo to vlastně pro lidi bezdomová přímo. Bylo to ještě rozdělené na ženskou a mužskou část. A tohle jsou otázky, kterými si ty architekti v té době zabývali ve 20. letech. A to nejen v Brně, ale v celém Československu. Jistě znáte ty teorie Karla Taigeho, Karla Honzíka a dalších o teorie nejmenšího bytu a teorie o tom, jak máte co nejrychleji postavit bydlení pro co největší vrstvu obyvatel, tím, že typizujete různé architektonické prvky, typizujete třeba okna, typizujete dveře a tím vlastně zlevníte tu výstavbu. A v momentě, kdy samozřejmě teda nedáváte takový jako důraz na dekor té architektury a sledujete pouze tu funkčnost té architektury, tak stavíte mnohem rychleji. A to bylo to, co to Brno potřebovalo. Ono Brno právě v těch 20. letech bylo plné dělníků, kteří pracovali v těch obrovských textilních továrnách, ale oni neměli kde bydlet. To byly prostě lidé, kteří přicházeli z těch okolních vesnic a stavili si takové jako velmi nuzné domečky v různých chudinských koloniích, některé jsou dodnes v Brně zachovány. A neměli tam vůbec jako žádné jako hygienické podmínky dobré, neměli tam prakticky nic. Takže město si jako svoji městskou úlohu vzalo to, že musí právě co nejrychleji postavit co nejvíce jakoby obytných domů. Jednou z cest, kterou se vydalo právě ve 20. letech, byla výstavba těchto malých rodinných domků, které právě byly určené pro tyhle dělníky, pro ty nejnižší vlastně třídy. Tohle je ukázka různých typů, které se objevují na začátku 20. století v Brně. Některé jsou, nebo tenhle je třeba od Bohuslava Fuchse, tenhle je to Jaroslava Grunta. Toto je také Jaroslav Grun a tady ještě se setkáváme s domem od Jindřicha Kumpošta, který byl určený pro poštovní úředníky. Takže takto vypadala architektura raných 20. let. Trošku se říká, že ovlivněna neoplasticismem holandské architektury, protože opravdu ty brněnští architekti jezdili do Holandska, jezdili tam na studijní cesty a čerpali právě tu holandskou inspiraci. Velmi dobře patrná je to potom na domech, které vznikaly pro stavební družstvo, v té době byla v Brně zakládána jako velká stavební družstva, stejně jako tady v Plzni, která stavěla buď to jako velké jako kolonie rodinných domů, anebo stavěla takové velké obytné komplexy. Tak tohle je jedna kolonie rodinných domů, družstva, které se jmenovalo Rodina přímo. A toto je jedna z raných prací právě Bohuslava Fuchse, jako velmi výrazně ovlivněná teorií neoplasticismu, právě zaměřenou na geometrický dekor v těch fasádách. Podobně ještě jeden dům pro pana Marka, zase je to raný Fuchs hledající sám sebe, své vlastní architektonické tvarosloví a určující jako architekturu ve městě Brně. Toto potom je vlastní dům Jindřicha Kumpošta z poloviny 20. let, znovu právě příklad té holandské architektury a tady ještě právě i v té fasádě. Ona holandská architektura nebo ta amsterdamská škola holandské architektury je specifická tím, že fasády jsou z neomítaného režného zdiva. A to právě Jindřich Kumpošt použil i na svém vlastním rodinném domě, tím vlastně demonstroval tady tu svoji lásku k tomu Holandsku. Ale ty vlivy přicházely i z různých jiných zemí. Tady takový příklad, poznáte podle tady toho malého obrázku dole, je to vliv právě přímo školy Bauhausu, že nejzásadnější školy architektury, založené ve Výmaru v roce 1919. Příští rok budeme slavit 100 let výročí, obrovské oslavy v celém Německu, ale doufám, že i v Brně trošku. A takový úplně malinkatý
malinkatý zásah architekta Jaroslava Grunta právě, který udělal jenom obchodní parter, obchodního domu Femina, ten byl určen pro ženy všech věkových kategorií, prodávala se tam moda, ale i parfémy, a byl to prostě takový jako salon krásy, řekněme. A on úplně drobnými prvky domu s historizující fasádu zasahuje takovouhle železnou konstrukcí a jemným tedy dekorem, který velmi výrazně připomíná právě ty věci, které se dějí v té době na Bauhausu. Jsme v roce 1924 na zásadní brněnské ulici, to se jmenuje Česká, ačkoliv jsme na Moravě. Vedle tady těch malých zakázek samozřejmě byly i větší zakázky právě toho městského typu. Já tady tak jako přeskakuju z těch různých typů domů. Je to kvůli tomu, abych vám ukázala, co všechno patří do té typologie, té moderní architektury. Nejen v Brně, ono to patří všude, že jo. Třeba právě krematoria a obřadní síně. Se vznikem Československa máte totiž najednou možnost se rozhodnout, jak budete pohřbíváni. Do té doby to nebylo možné, že jo. Rakousko-uherská monarchie zakazovala pohřeb žehem, zakazovala jakékoliv jiné obřady než katolické. Pokud jste chtěli být pohřbeni žehem, tak jste museli se zaplatit nějakému spolku a být odvezeni někam za hranice, ale najednou s tím vznikem Československa vzniká právě nový typus a jsou to právě krematoria a obřadní síně pro nepraktikující katolíky. Toto je příklad právě brněnský, zase znovu od Bohuslav Fuchs, já to jméno budu opravdu skloněvat několikrát. Je to obřadní síň, která byla postavena v roce 1925. A paralelně s ní pak vzniká tento obrovský projekt. Je to budova krematoria brněnského od architekta Ernsta Wiesnera. Ten projekt je z roku 1925, ale budova byla realizovaná až v roce 1930. Oni to strašně dlouho stavili. Každopádně je to jediný příklad expresionismu, nebo výrazný příklad expresionismu, expresionistické architektury, kterou znáte třeba od Bruna Tauta z Německa, a tento vliv právě v Brně. Tím chci vlastně nastínit nejen tady tu typologii těch různých budov, možná ještě pár slov k tomu krematoriu jako takovému. On je taková obrovská monumentální budova, která má právě symbolizovat to rozloučení se člověka se světem, kde i ta koruna té budovy, právě to, co je na tom nejvíc expresivní a té celé stavby, tak směřuje tedy do nebe, kam se má odebrat i ta vaše duše, ačkoliv nejste tady věřící, ačkoliv prostě jste pouhým lajkem. To celé mělo být symbolizováno až takým velkým komínem, který mu ale stavební úřad zakázal. A měl právě tam jako stoupat ten dým přímo do toho nebe. A to celé popisuje právě architekt v jednom časopise, kdy on přesně popisuje to, jak přišel na to, jak ta stavba má vypadat. A to jsou dneska samozřejmě pro nás velmi cenné doklady, kdy architekt sám vám píše to svoji myšlenku a vy najednou se můžete jako přenést zpátky do té poloviny 20. století. Každopádně, to jsou všechny právě ty vlivy, které ovlivňovaly právě Holandsko, Německo, které ovlivňovaly vývoj té moderní architektury ve městě Brně. A sami vidíte tady na těch pár příkladech v tom mém omezeném čase, jak ty architekti se s tím vypořádali, jak jednou sahali k jednomu tvarosloví, po druhé k jinému. Pak se ale něco stalo. Pak přišel rok 25 a 26, 24-25, kdy architekti pražský spolek architektů organizoval přednáškový cyklus těch nejlepších architektů evropského formátu. A ti přijeli do Prahy, ale přijeli i do Brna, ku podivu. A měli tam svoje přednášky. Byl to třeba Johannes Peter Out, byl tam Adolf Loos, když už jsme tady v jeho Loosově interiéru, a byl tam hlavně Le Corbusier. A Corbusierova přednáška, on chvilku předtím vydává tento svůj spisek za novou architekturu a celý ten cyklus právě toho přednášku se jmenoval za novou architekturu. Tak Corbusier měl obrovské množství posluchačů v tom Brně. Tam fakt seděli všichni ti mladí studenti architektury, ti mladí absolventi a byli z něho nadšení. A to nadšení z té jedné Corbusierovské přednášky a z Corbusierovy teorie základ toho, jak má vypadat jako moderní architektura, se velmi rychle zhmotnilo. Ještě chviličku po té přednášce, pár týdnů po ní, si Bohuslav Fuchs maluje na papírek skicu svého prvního funkcionalistického domu. A o dva roky později byl zhmotněn. Tohle je Zemanova kavárna, opravdu první dům, který můžeme označit jako za funkcionalistický nebo puristický. Pokud bychom mluvili, že to je opravdu jako Corbusierův vliv. Skice vzniká už v roce 25 a dům byl postaven v roce 26.
Byla to kavárna pro jednoho kavárníka, který měl původně takový dřevěný pavilon a chtěl prostě být moderní, protože v té době brněští kavárníci jezdili do Francie a tam viděli, jak tam fungují jako krásné francouzské kavárny. Do Vídně nejezdili moc rádi, že jo, protože byli proti Vídni, jako Vídeň je moc blízko. A on tedy si přál tohle svoji vize té moderní kavárny zhmotnit, oslovil toho mladého Bohuslava Fuchse a ten mu staví tento úplně jednoduchý pavilon uprostřed brněnského parku, právě na místě zbořených hradeb, které to díky tomu umožnily. Ta kavárna je nejen jako svou estetikou opravdu novátorská pro město Brno v tu chvíli, ale zároveň i technickým vybavením. Ona má totiž posuvná stahovací okna tady v tomto prostoru, které zasunete do podlahy. A vlastně Bohuslav Fuchs tím docílil toho propojení vnitřního a vnějšího prostoru, a to až fyzicky. A to je věc, kterou asi znáte, že je ve Vila Tugendhat a že se přitesuje jako novátorském architektu Ludvigu Mies van der Rohe. Není to tak, Bohuslav Fuchs byl první v Brně s tím, o 4 roky dřív, než se postavila vůbec Vila Tugendhat. Už v roce 26 byla tahle kavárna otevřena. Bohužel byla zbourána na konci 60. let, ale dneska stojí v Brně replika této kavárny, která má takový velmi krásný příběh, protože vznikla v rámci jednoho happeningu, kdy právě v 90. letech s tím novým zájmem o brněnský funkcionalismus nebo o funkcionalismus vůbec se mladí architekti, tehdejší studenti architektury, udělali happening, poskládali si prostě židličky, bývali v budoucí téhle kavárny, dávali tam víno, kávu, nápoje, byl z toho obrovský večírek, který nikdo nečekal. Měli tam ještě vytýčený půdorys té kavárny a balónky se snažili symbolizovat, jak vysoká byla ta budova. No a z tohohle happeningu architektonického vznikla právě replika kavárny, která tam dneska stojí. A autoři té republiky byli právě tady ti dva mladí architekti, kteří udělali ten happening. Takže dneska tam můžete jít na kávu. Paralelně s touto stavbou, paralelně s výstavbou Zemanovy kavárny navrhuje Bohuslav Fuchs tuto ikonickou stavbu města Brna. Je to hotel Avion, také pro soukromého investora Miroslava Kostoleckého, který podobně jako pan Zeman chtěl mít jako skvělou kavárnu a chtěl mít k tomu i hotel. Je to budova, která je zajímavá i z toho technologického hlediska, protože nejenže Bohuslav Fuchs tady přenáší právě principy korbusierovské moderní architektury s tím, že jako prosklíte fasádu těmi velkými okny, ale zároveň se musel vyrovnat jako s velmi malou parcelou. Ten dům stojí právě na středověké parcele. Těch už v té době popravdě nebylo v Brně moc, protože Brno prošlo jako velkou asanací v 19. století. Ale jedna tam ještě zbyla, zrovna té České ulici. A na ní právě postavil Bohuslav Fuchs tento úplně úzoučký hotel. On, aby právě docílil toho prosklení té fasády, tak udělal nosnými ty boční stěny a tomu umožnilo právě jako veliké prosklení především toho spodního parteru, kde byla schovaná tato nádherná kavárna. A ta kavárna se pohybuje ještě v různých úrovních, takže se někdy spekuluje o tom, že právě v této kavárně je použit také jakoby trošku něco jako round plan, to, co vymyslel Adolf Loos a o čem tady jistě bude ještě dneska řeč. Tento dům se stal opravdu ikonickou stavbou jako brněnské moderní architektury, byl velmi rychle publikován. Dneska se rekonstruuje, dneska je pod lešením, zrovna teď je pod lešením. A je v soukromých rukách, plán na tu rekonstrukci dělala Magdalena, nebo dělala Eva Jiřičná. Tak uvidíme, jak to dopadne, protože pokud vím, tak se úplně rekonstruuje podle jejího projektu, tak no, snad to bude dobrý. Vedle toho vznikají ale ještě další, například soukromé kavárny. Tahle je o něco mladší, ale je od velmi mladého architekta. Právě první plán na ní vznikl v roce 1926, takže v době, kdy byl dostaven hotel Avion. Je to kavárna Era. A Josef Kranz, který ji navrhoval, tak tomu bylo v té době 23 let, takže ještě vlastně neměl skoro dostudovanou architekturu a už dostal tuhle skvělou zakázku. A to je stavba, která stojí nedaleko Vily Tugendhat, takže Mies van der Rohe tam mohl chodit na kávu, pokud chtěl, ale zároveň ukazuje tady ještě pro jeden další vliv. A to máme zase vliv holandské architektury, nebo holandského hnutí do styl, především právě v barvnosti toho interiéru. Chci tím naznačit, a tohle je mimochodem výborně zrekonstruovaná kavárna, tam jako můžete dneska uvidíte toto krásnou barevnost toho interiéru a můžete tam jít na kávu. Chci tím právě naznačit, že ještě v těch pozdních 20. letech se ty vlivy opravdu jako berou z různých stran, takže pořád ještě má Holandsko velký vliv na brněnskou architekturu. A hlavně ta funkcionalistická architektura prostě nebyla bílá, ona byla i barevná. Ona byla právě barevná i ve svých okenních rámech, ale ono to bohužel z těch černobylých historických fotografií není poznat, že? Takže aspoň v těch rekonstrukcích.
Architektura funkcionalismu nám nevznikla, nebo ta moderní architektura nevznikala právě jenom v těch okolních čtvrtích, jak jsem to naznačovala s tím původním historickým plánem, že tam se teda na těch nových parcelách stavilo ve velkém. Ale dostává se i do historického jádra města. Tohle jsme třeba na hlavním brněnském náměstí, na náměstí Svobody, kde byla v roce 25 vypsána soutěž na novou Moravskou banku. A tohle je právě jeden z těch soutěžních návrhů od Ernsta Wiesnera. A při té soutěži Ernst Wiesner a Bohuslav Fuchs skončili na prvním a druhém místě. Nakonec se právě Moravská banka rozhodla oslovit oba dva architekty, aby společně ten projekt realizovali. A vznikla tahle budova, to je takový malinkatý obrázek, tak teda vypadá dneska. S tím, že architekti se ku podivu dohodli, Bohuslav Fuchs udělal fasádu. Je to obrovská budova, která je propojená ještě pasáží a má z přední i zadní strany, tedy z obou ulic, samonosnou železnou fasádu, která právě umožňuje totální prosklení té fasády. Takže ta fasáda je prosklená nejen okny, ale je tam použit ještě ten bílý opaxit, ten materiál jako typicky český, typicky funkcionalistický. Vy to znáte i z Plzně, tady se také na hlavní náměstí dostává právě ve 20. a 30. letech na jedno moderní architektura. A ono samozřejmě nebylo to úplně jako bez nějaké nepřízně veřejnosti. Ta veřejnost byla trošku jako šokována. Ta stavba se dokončila až kolem roku 29-30, takže v té době už se mezi tím v Brně stalo spousta jiných věcí, které vám ještě tak v rychlosti ukážu. Ale i přesto, když se podíváte, že sousedé jsou prostě dvě historizující stavby postavené v 19. století, tak toto bylo jako příliš moderní i na tom brněnské publikum. A sám Bohuslav Fuchs potom prý, když už byl star, tak říkal svým studentům, že by to udělal jinak. Já trošku přeskočím do roku 1928, kdy v Brně vzniká výstaviště. Původně vlastně Brno dlouho nemělo žádný výstavní areál. Výstavy se odehrávaly místo této budovy, která tam ještě nestála, což je budova Sokola. A tam původně byly takové jako malé výstavy. Každopádně v roce 1924 vznikl plán na to, že by se měla oslavit ta nová republika, až bude mít výročí. A Nová republika měla v roce 1928 10. jubileum svého založení a vybíralo se, kde se to teda bude jako řešit, jestli teda v Praze nebo v Bratislavě, když jsme to Československo, tak nakonec se shodli, že to bude v Brně, protože to je na půl cesty, a že teda se vystaví obrovský výstavní areál, ve kterém bude realizována výstava soudobé kultury, která bude tím pádem ukazovat to nejlepší z československé architektury, designu, průmyslu, československého školství a všech dalších možných odvětví. A byl proto hledán prostor. Ten prostor se nakonec našel na takzvané Bauerově rampě, kterou vám ještě za chviličku ukážu. Nebo vám ukážu hned, přeskočím tady toto. Toto je Bauerova rampa. A na Bauerově rampě předtím stával jenom takový zámeček. Ta celá rampa patřila rytíři Viktoru Bauerovi, což byl podnikatel v cukrovarnictví. A měl tam tedy nějaké, tam byly právě budovy fabriky toho jeho cukrovaru a zároveň právě takový klasicistní zámeček, původně barokní klasicistně představovaná stavba, ve které on sám žil. A proto jsem tady ukázala to, co asi se trošku poznali. To totiž v tom jeho zámečku je tady tenhle ten interiér a to je vlastně jediný veřejně přístupný interiér Adolfa Loze v Brně. I když on je dneska tak napůl veřejně přístupný. K tomu se ještě dostanu, ale jediné, on těch realizací mám pro ně o trošku víc, ale ty se nacházejí v soukromých domech a o těch se radši moc nemluví, protože ty majitelé nejsou úplně nadšení z toho, aby jim chodili davy návštěvníků. Takže tady se chodit může, tak jako omezeně, ale může. A o tomhle se mluví. A je to hlavně největší Lozova realizace. On totiž, Adolf Loos, byl brněnský rodák, proto tady jsme tak v tom interiéru a můžeme se propojovat s nějakými dalšími věcmi. Adolf Loos se narodil na místě tohoto krásného hotelu Continental, který tam vznikl v 60. letech. Tam totiž byla taková malá dělnická kolonie a stával tam domeček jeho otce, který byl kameníkem. A v tom domečku se Adolf Loos narodil. Celá ta kolonie s tímhle domečkem se bohužel pak v 60. letech zbourala. Přímo na tom místě vznikl tento nádherný hotel, dneska symbol jako bruselské architektury. A Adolf Loos je tam připomenut touhle s tou destičkou, kterou tam nechal instalovat Kamil Fuchs, což je syn Bohuslava Fuchse, jako taky velmi význačný architekt, který právě v 60. až 80. 90. letech ovlivňoval brněnskou architekturu. A to je všechno, jak my si připomínáme Loze v Brně. Jo. Teď vznikl nápad na to, že by v Brně měl být pomník Adolfa Loze, takže pokud vím, tak by v příštích měsících měla být vypsána soutěž na autora pomníku Adolfa Loze,
protože je to ten náš slavný brněnský rodák a my tam vlastně o něm skoro jako nic nevíme. Což je pravda, že se tam o něm skoro nic neví. A on totiž ještě nedaleko Brna postavil tuhle zásadní vilu a bylo to právě pro toho Viktora Bauera, pro toho majitele toho cukrovaru. A stojí to vedle cukrovaru Hrušovany, vedle jeho budovy. Je to vila pravděpodobně ředitele toho cukrovaru. No se dlouho spekulovalo, že to je přímo pro Viktora Bauera jako jeho vila, ale je to spíš pro jeho ředitele. A je to Rostislav Švácha o tom mluví, jakože to je první plošně zastřešená stavba československé architektury. Takže první taková ta úplně moderní vila, řekněme. A je datována v roce 1916. Ta je ale dneska v privátních rukou a je bohužel dost v interiéru zničena a bohužel tady má takové přístavby, to tady původně nebylo, tady byly krásné sluneční terasy. Ale ještě vidíte, že dochována okna, to je totiž moje fotografie, když jsem se tam vloupala trošku. Ale to, co je v Brně opravdu dochováno a to, co by mělo za toho architekta mluvit a to, co by v Plzni jste zjistili, že by to tak mělo být, tak je tenhle ten interiér. Za architekta by neměli mluvit pomníky, ale za architekta by měli mluvit jeho práce, jeho realizace. A vám se tady v Plzni podařilo. Jednak byste to město, které má to štěstí, že nemáte jeden takhle velký interiér, jako máme v Brně, ale vy jich máte hned 12, z toho pár, tedy 5-6 otevřených veřejnosti. A postupně se budou asi otvírat i další, jak sami víte. A hlavně máte dochované v úplně úžasném stavu. A ceníte si toho? Jak je vidět i na téhle skvělé rekonstrukci, kterou to dělali brněští architekti. A my doufáme, že se na to podaří teďka i v Brně. Teď na tom opravdu velmi aktivně pracujeme a moje dvě kolegyně, Jana Kořínková a Markéta Žáčková, udělali obrovský terénní archivní výzkum. A přes různé takzvané hnědé svozové knihy a přes další archiválie se dostali k úplně novým a velmi významným dokumentům, které se týkají tohohle interiéru a nějakou reklamu. V únoru bude výstava na Norbertově v Praze, kde odhalí nové dílo Adolfa Loose. Oni totiž zjistili, že Adolf Loose neudělal jenom tyhle dva sály, ale udělal v tom zámečku toho mnohem více, o čem se do teďka nevěděl. Ale to nechám na ně, takže musíte všichni do Prahy v únoru, abyste se podívali na dalšího Loose. A popravdě minulý týden jsem se snažila politikům v Brně vysvětlit, ať se zajdou podívat do Plzně na vaše zrekonstruované interiéry a ať nám něco podobného udělají v Brně. A tohle bude větší pomník pro Adolfa Loose brněnského rodáka, než to, co je tam dnes. Protože dneska to vypadá takhle, jak tady vidíte, takhle to vypadá dnes ten interiér. Je tam úplně nová podlaha z 80. let a prostě nějaký takový podivný nábytek. Ale teďka k tomu výstavišti. Takže vedle tady tohoto krásného interiéru v tom klasicistním zámečku se odehrává několik let toto. Výstavba hrozně moc dělníků, až vznikne toto. Viktor Bauer byl velmi jako naštván, on totiž ty pozemky pro to výstaviště vlastně nechtěl Brnu prodat. Protože prostě tam měl svůj nádherný park, měl tam svůj alej, byl tam velodrom, on byl jako velký sportovec, takže to měl svoje sportoviště, měl tam zahradní skleníky. A prostě se mu to nechtělo jako dávat nějakému městu, až ho to Brno donutilo, skoro mu ty pozemky vyvlastnili. A nakonec mu je teda zaplatili, ale zaplatili mu sumu jenom jako za zemědělskou půdu a ne za stavební pozemky, aby mohli vybudovat tohle. A tohle byla ta oslava té republiky. Toto takhle bylo otevřeno výstaviště v roce 1928 v květnu. Otevíral sám prezident Masaryk, přijel na to slavnostní otevření té výstavy soudobé kultury. A ten projekt na to výstaviště byl vypsán tady, jak už jsem o tom mluvila, v roce 1924. Vyhrál ho Josef Kalous, ale nakonec byl ten jeho návrh přepracován Emilem Králíkem, architektem. Ale Kalous zůstal autorem toho hlavního výstavního pavilonu, kterému se dneska říká pavilon A, společně s projektantem panem Valentou, který vymyslel nakonec ty parabolické křivky, původně totiž půlkruh. Takhle vypadala ta slavná výstava. Vidíte, že ten výstavní areál byl doplněn samozřejmě zelení, už jako rovnou vzrostlou, nějakými vodními prvky. Byl osvětlen jako neuvěřitelně krásným neonovými světly, sami ty výstavní pavilony jako nádherně svítily. A tu výstavu soudobé kultury navštívilo vlastně za dobu jejího trvání, což bylo skoro 5 měsíců, 2,5 milionu návštěvníků, nebo 2 miliony 600 tisíc něco. Takže jako obrovské množství lidí přijelo do Brna jenom kvůli této výstavy. Já jenom velmi rychle projedu v tomto krátkém čase, jak to výstaviště vypadalo. Toto je ten hlavní výstavní palác, jak jsem o něm mluvila. Tohle je například budova Akademie výtvarných umění od Kočára. Tohle je kino od Emila Králíka, právě autora té celé výstavní koncepce. Tohle je Bohuslav Fuchs, tady se můžete podívat pavilon města Brna, jak to vypadalo v noci, jak to nádherně svítilo všechny ty pavilony. Tohle je hlavní vyhlídková věž a původní pavilon, který tam už nestojí, ale tam
nová budova z 90. let od Viktora Rudiše, ale ta věž je původní a tu postavil architekt Bohumil František Antonín Čermák, s kterým se ještě i tady v Plzni jednou setkáme na jedné jeho realizaci. No a vy jste si postavili taky výstaviště a prý podle vzoru Brna v roce 1938, myslím, bylo otevřeno to plzeňské výstaviště. A je velká škoda, že tento váš jako nádherný výstavní areál, kde stále tak nádherné budovy od Meisla a dalších zásadních plzeňských architektů, byl na začátku 90. let zdemolován. Ono je, jako já se tomu moc nedivím, protože i na začátku 90. let se město Brno k tomu svému vlastnímu výstavnímu areálu chovalo velmi jako macešsky. Prodalo ho, nebo pronajalo ho vlastně dieselzorským výstavám a konaly se tam jako další výstavy, ale do dneška si je vlastně nevyřešená otázka, co s tím výstavním areálem v době, kdy vlastně už nefunguje, jako nebo tam pořád fungují jako nějaké výstavy. Ale v momentě, kdy jsme v internetovém věku, tak už nepotřebujete úplně moc vystavovat fyzicky ty produkty. Ačkoliv se to jako pořád tady děje. Takže my jsme dali teď jako před takovou velkou otázku, co bude v Brně dál. A příští rok tam máme oslavy založení republiky, 100 let. A koná se to zase na tom výstavišti. Takže příští rok přijďte do Brna, bude tam zase něco tak velkého, jako tam bylo před těmi 90 lety. S tím výstavním areálem ale byla realizována řada budov, právě proto, aby se nějakým způsobem dokázalo to město postarat o ty návštěvníky. Toto je například budova od Oskara Pořízky, která stojí přímo naproti brněnskému nádraží. Takže když jste vystoupili ven, těch 2 miliony 600 tisíc lidí, protože všichni v té době jezdili vlakem, tak jste vystoupili a první, co jste viděli, tak byla tahle budova, což byla ubytovací a cestovní kancelář, kde oni vám řekli, jak se dostanete na to výstaviště, měli jste tam dokonce i sprchy, mohli jste se osprchovat po té dlouhé cestě, když jste jeli někde ze Zakarpatské Ukrajiny se podívat na oslavy republiky. A tohle vás vítalo v Brně. A mimo jiné, i v té době vlastně vzniká takový systém pouličních zastávek. Tohle je zastávka od Oskara Pořízky, kterou jsme letos konečně rekonstruovali, takže to vypadá krásně, ne jako tady na obrázku, to je ještě takový starý obrázek z předloňska. Vedle toho výstavního areálu ale vzniká ještě takový jako zásadní další architektonický počin, inspirovaný tímto architektonickým počinem. Toto není Brno, toto je Stuttgart. Toto je v roce 1927 meka německé architektury, kde tam právě byla velká výstava německého Bergbundu a vzniklo tam výstavní sídliště, které mělo prezentovat jako tu architekturu rodinných domů. A jeho autorem byl Ludwig Mies van der Rohe, nebo autorem tohoto celé koncepce. A já už mluvím hrozně dlouho, takže já to přeskočím. Tohle jsou architekti, kteří tam pracovali. Toto je dům, který je dneska muzeem. A autorem toho domu je Le Corbusier. Dneska je to právě jako takový ten vstupní prvek, když jdete se podívat na to sídliště Weissenhof, se jmenuje ve Stuttgartu. No a toto je v Brně. A je to skoro Corbusier, vypadá to trošku jako Corbusier. A je to v kolonii Nový dům. To byla vlastně první taková evropská inspirace tou stuttgartskou kolonii a vzniká právě také v roce 1928, paralelně s tím výstavištěm. Vzniká kousek od něho. Jako takový stavební podnik dvou podnikatelů, kteří právě chtěli demonstrovat tu architekturu rodinného bydlení, tu nejlepší architekturu rodinného bydlení v Brně. Neměli ale peníze na to, aby angažovali ty skvělé světové architekty, co angažoval Stuttgart, takže angažovali ty nejlepší československé architekty, ale pravda říct, byli to sami brněčtí architekti, nebo Brně působící s výjimkou Josefa Štěpánka, jediného architekta, který v té době v Brně jako nepůsobil, ale to byl zase nejlepší kamarád od Bohuslava Fuchse. A Bohuslav Fuchs byl jedním z hlavních autorů plánu pro tu kolonii Nový dům, takže trošku jíme od kovy trvané. Každopádně takhle macešsky my se chováme ke svému architektonickému dědictví. Toto je tento dům, teda byl. Kolonie Nový dům bohužel je jedna z těch nejhůř dochovaných. Tady právě je taková celá série kolonií v celé Evropě. Každopádně vidíme, že ten vliv Le Corbusiera se najednou v tom Brně odráží jako velmi rychle. Už v roce 28, takže rok poté, co on postavil tu věc ve Stuttgartu, kam fakt všichni architekti se jeli podívat v té době, tak se právě Jiří Putna to stejné dělá v Brně. A já nevím, jestli asi nemám skončit, protože mluvím hrozně dlouho. tak já to úplně překlikám a nebudu nic říkat, řeknu až něco potom. Takhle vypadaly brněnské interiéry, jenom, to je možná důležité. To je totiž ta myšlenka, proč jsem chtěla říct, že mám trošku pocit, v čem je konzervativnost těch plzeňských interiérů. Tohle je interiér od standard bytové společnosti, modelový interiér právě v té kolonii Nový dům.
Standard bytová společnost byly právě takové jako závěry, které vyráběly nábytek. Hlavním architektem byl Jan Maněk. A jeho jedním spolupracovníkům, ze spolupracovníků byl právě i Adolf Loos. On právě Jan Maněk Loose angažoval. Loos mu dělal něco jako obchodního zástupce v Paříži. Díky tomu se i do Paříže dostal. A tohle byly vlastně interiéry, které v té době byly skoro v každém brněnském domě. Nebo pomalu se etablovaly do skoro každého brněnského domu. No a úplně to takhle přeskočím, tady vám ukážu ještě jednu paralelu a ta je taková vtipná, to by vás mohlo bavit. Počkejte, vrátím se zpátky. Tuto paralelu. Tady jsou takový tři hrozně opilí pánové. A jeden z nich je Jiří Kroha, architekt, který dělal, je jedním ze spoluautorů kina Elektra tady v Plzni. A je to právě vyfoceno jeho dcerou v jeho vlastním domě. Jiří Kroha působil hlavně v Mladé Boleslavě, celé si to víte, ale právě tady dělal alternativní návrh a nakonec s Rudolfem Černým a hlavně tady Rudolf Černý dělal návrh na tu plzeňskou Elektru. A tak já to úplně takhle celý přeskočím a ukážu vám, čím to úplně skončilo. Jo? Takhle byste ještě viděli tohle. Viděli byste, že Villa Tuggenhat se dostala na tu prestižní výstavu do New Yorku, ale o Villa Tuggenhat moc mluvit nebudu, ačkoliv teda tam působím a je to teďka můj hlavní chlebodárce. Viděli byste výstavní nájemní domy, školy, taky synagogu máme v Brně funkcionalistickou, kostely, to, co máte ve všechno tady, moderní kostely, evangelické kostely, nemocnici, vy máte taky krásnou moderní nemocnici stavenou ve 20. letech, obchodní domy se samozřejmě stavily, tohle bylo od Karfíka, tady máme nějaké ty plzeňské paralely a teď se blížíme a toto, toto je skoro poslední. Tohle se stalo až po druhé světové válce. U nás totiž v Brně se podařilo to, že ta válka sice samozřejmě přerušila ten jako obrovský architektonický vývoj, ale Bedřichu Rozehnalovi, architektu nemocnic, takovému jako velmi významnému architektu nemocnic, se podařilo realizovat tuhle nemocnici ještě po druhé světové válce. A to byl takový úplný zázrak, protože to bylo dostaveno až v roce 52, respektive 54, takže za tu tuhého socialismu. A tuhle nemocnici obdivoval Le Corbusier, napsal děkovný dopis ředitele té nemocnice, jak skvěle angažoval architekta. No a v Brně potom byla na velmi dlouhou dobu právě přerušena ta láska k tomu funkcionalismu, ale ona se vrátila. Vrátila se v 90. letech. A jestli znáte knihu právě profesora Rostislava Šváchy o přísné architektuře, tak hlavně ta brněnská je strašně přísná. Architekti, kteří v 90. letech vystudovali architekturu a do dneška v Brně pracují, to je úplně nejnovější architektonická realizace Tomáše Rusína a Ivana Valy, je to obchodní dům Dorn, tak vidíte, že z toho čiší ta inspirace tou funkcionalistickou architekturu v Brně. Totiž generace architektů, kterým je dnes kolem 50 let zhruba, tak miluje brněnský funkcionalismus. Proto vydávají ty krásné knihy obecním domě, dělají výborné rekonstrukce typu Ludwig Grimm, že třeba i tady tohle interiéru, a pořád vlastně staví tak jako postfunkcionalisticky. Takže my máme ten funkcionalismus pořád. Tohle se to zatvíralo. A tím skončím. Děkuji vám za pozornost. Za tu přednášku, protože my se ještě vyčerpaní a uravení a vy, kdo stojíte, že ještě máte nohy v pořádku, že vydržíte ještě jeden příspěvek. Než David tam nakliká tu prezentaci, tak já ještě doplním, co jsem neřekl, že Petr Domanický se Adolfem Loosem, o kterém tady byla řeč, také zabývá dlouhodobě, zmíním tady projekt, který vám asi neušel. Před 6 lety se koná výstava a vyšla kniha Loos plné souvislosti, takže i on je dlouhodobě v tomto tématu zaangažován, tím spíš, že působí zároveň České galerii, která spravuje objekt Semledovy rezidence a postupně ho uvádí do stavu co nejbližší tomu původnímu, tak jak to jenom lze při stupni dochovanosti, takže i on má prostor k tomu ovlivňovat nebo nějakým způsobem supervizovat podobu toho prostoru. Pokud se tam nebyli, tak určitě se tam jděte podívat. Myslím si, že ta konečná fáze té rekonstrukce
se tam odehraje, tak do 2 let, je to mohlo být hotovo, nebo možná. Stojí to za to, já jenom doplním pro ty, kdo by to nevěděli, že kromě tohoto interiéru je ještě Bendova 10, teda pardon, je Klatovská 12, součástí té první prohlídkové trasy, druhá je Brumelův dům, třetí je právě Klatovská 110. Tak ještě doplním dvě věci, proč jsme taky Petra Dumeňského oslovili, protože editorem a hlavním autorem průvodce po architektuře Plzně od roku 1800 do současnosti a znáte jistě i knihu o Hanuši Zápalovi a taky stejnou výstavu. Takže už nebudu mluvit dál a předávám vám. Děkuji. Já tady ještě jednou přijdu, dobrý večer a rovnou na začátku se omlouvám, je mi o to odpoledne blbě a místo, aby se to lepšilo, teď je to teda horší a horší. A navíc teda mám pocit, že už jsme vyčerpali čas na hodně přednášky, takže moc nevím, jak to udělat. Ale možná na úvod jenom řeknu, že... Jenom řeknu, že tedy na příští rok, kdy tedy bude 100 let republiky, chystáme v Západočeské galerii výstavu o meziválečné architektuře Plzně i s doprovodnou publikací, takže samozřejmě téma, které by bylo na několik hodin povídání, na které tady mám pár minut, možná desítek minut, tak asi doporučím radši podrobněji tedy schlédnout za ten rok. Pokusíme se tam celé to téma i usadit do nějakých souvislostí. Já teda se omlouvám, ale fakt si teda sednu, přestože to úplně nemývám ve zvyku, ale bude to záruka toho, že snad vydržím o pár minut déle. Jinak tedy samozřejmě nejen tedy architekti, ale i další představitelé veřejného života, tak měli za té první republiky tendenci Plzeň srovnávat například s tím Brnem, anebo také s Hradcem Králové, ke kterému přeci jenom to město mělo blíže svou velikostí a pozicí v rámci tedy uspořádání republiky. Samozřejmě většinou to skončilo takovým plakáním nad tím, jak ta Plzeň je na tom zle po té architektonické stránce. Pokusím se trošičku dneska a zejména tedy ten příští rok ukázat, že vlastně to srovnání bylo naprosto vlastně mimo, protože prostě srovnáváme něco, co vůbec vlastně srovnávat nejde, protože ty podmínky byly úplně jiné. Ve stručnosti a těch aspektů byla obrovská řada, tak srovnání s Hradcem Králové po urbanistické stránce samozřejmě neobstojí prakticky žádné město tehdejšího Československa. Prostě situaci, kdy město Hradec Králové vykouplo od CK eráru prakticky všechny pozemky kolem svého historického jádra, srovnalo se zemí všechno, co tam stálo, což byla barokní pevnost, a ty pozemky rozprodávalo s podmínkami zástavby podle skvělého regulačního plánu, který nechalo udělat, tak to si mohl opravdu dovolit málo kdo. V Plzni byla situace úplně opačná, v Plzni po industriální druhé polovině 19. století, tak v podstatě bylo všechno soukromé, všechno zastavěné a v podstatě z velké části špatně zastavěné, takže ta pozice toho města, které si v podstatě ve velmi podobnou chvíli začalo uvědomovat, že je potřeba to dělat jinak, tak byla úplně jiná. No a ve srovnání s Brnem tak samozřejmě byla také úplně jiná a to srovnání prostě nejde, nefunguje, nemůžeme to vůbec vlastně ani dělat, protože prostě po vzniku republiky tak Brno se stalo zemským městem. To je potřeba připomenout, zdůraznit. Praha, Brno, Bratislava, Užhorod, 4 zemská města, hlavní města zemí Československé republiky, na kterých prostě ta republika měla prvořadý zájem a hrnula do nich peníze. Současně, jak už tady bylo naznačeno tady v minulé přednášce, Brno bylo město dvojjazyčné, a to velmi výrazně, a zájem té nové republiky byl samozřejmě převrátit tu rovnováhu směrem tedy k tomu češtví, podobně jako v Bratislavě, která byla Prešpurkem, stejně jako Ungvar a Užhorod. Prostě ten cíl byl jasný.
S tím také souvisely ty finance, s tím souvisel vznik vysokých škol, s tím souvisela celá řada dalších institucí a podobně a podobně. Samozřejmě v Plzni tenhle ten problém byl, přestože město tedy leží, nebo leželo tedy přesně na té národnostní hranici, v podstatě dnešní některé části Plzně, tak byly vlastně už součástí Sudet, Litice, Malesice a podobně, tak tady byl ten boj vybojován už o několik desítek let předtím. Tady v podstatě ten zlom nastal už v 90. letech 19. století, odkdy vedení města je jednoznačně české. A prostě za té první republiky už nebylo co řešit. Další problémy, které tady byly v souvislosti s jednostranností průmyslu, je prostě naprosto jako nevyváženě zaměřeného na Škodovku, která sice nebyla za Rakouska-Uherska výhradně tedy zbrojním podnikem, Spojené strojírny v Doudlevcích produkovaly civilní výrobu, ale za té první války se to úplně změnilo. Bylo sem v podstatě vojenským rozkazem naveleno obrovské množství dělníků různých národností, v podstatě Škodovka představovala největší zbrojovku celé Rakousko-Uherské monarchie, takže samozřejmě ten zase politický zájem už za té první války byl prostě naprosto jednoznačný. A pak samozřejmě ta poválečná, velmi problematická transformace, tak té Plzni způsobovala také velké starosti. Takže prostě těch různých důvodů, samozřejmě i ta obrovská bytová výstavba, za té republiky, zejména v těch 20. letech, tak probíhala na základě zákonů o podpoře stavebního ruchu, které začaly být přijímány od roku 1921. Stát v podstatě přispíval obrovskými financemi na nové bydlení, zpočátku dokonce 70% nákladů staveb soukromníkům, družstvům a dalším investorům. Zase v Plzni byl ohromný problém v tom, že tady díky té minulosti byl deficit toho nejlevnějšího bydlení, na které ty státní příspěvky nešly využít. Takže město se dostávalo do velmi problematické situace, kdy se jakoby rozevíraly ty nůžky, město stavělo obrovské množství bytů a přesto pořád se nedařilo řešit problém nejchudších, kteří dál bydleli v těch ostudných barákových koloniích v podstatě až do poloviny 30. let, kdy se ty zákony změnily a konečně od roku 1934 bylo možné státní podporu zaměřit i na ty malé byty, které neměly ty parametry, které ten stát od počátku chtěl podporovat naprosto v dobré víře, kvalitu prostě s koupelnou, uzavřením toho bytu a tak dále. Prostě těch aspektů, proč ta města jsou úplně odlišná, je spousta. No a jeden ze zásadních aspektů, které postihly Plzeň, v podstatě to je zapotřebí opakovat, pozice Plzně na mapě Evropy, té Plzni přála mnohem více za Rakouska-Uherska než za první republiky. Byť sám považuji tu první republiku za zlaté období Plzně i po té urbanistické architektonické stránce, ale hospodářsky jednoznačně pozice za Rakouska-Uherska byla nesrovnatelně lepší, prostě Plzeň a její vlastně moderní éra, moderní rozvoj jsou založeny na právě té výborné poloze v rámci Rakouska-Uherska, kdy ve druhé polovině 19. století to zúročila tím mimořádně masivním rozvojem průmyslu. Ta poloha samozřejmě spočívala v tom, že Plzeň ležela na křižovatce z obou hlavních měst, to znamená z Prahy do Německa a z Vídně do Německa a do lázeňské oblasti a podobně, současně kolem města naleziště surovin, zejména tedy uhlí, ideální podmínky pro ten průmysl. Tohle se za té republiky změnilo, ve chvíli, kdy ta republika dostala ten podlouhlý 1000 kilometrů dlouhý tvar, tak samozřejmě ta ohniska, ať už to byla třeba ta Bratislava nebo ten Užhorod, která byla prostě na tom východě, tak odsouvala vlastně tu Plzeň do na jednu stranu role města, kde vlastně nejsou nějaké velké problémy, současně mimo ty hlavní investice. A to byl vlastně celý problém meziválečné Plzně, že se dostala úplně vlastně mimo ten tok těch státních peněz a že se obrovským úsilím musely ty státní investice do Plzně, které jsme viděli v tom Brně, prostě ta výstaviště a univerzitní areály a prostě věci, o kterých se tady nikomu ani nezdálo, se tady museli vybojovávat. Samozřejmě obrovská změna byla i v politické situaci tady v Plzni, ta byla ovšem spíše pozitivní.
V podstatě v roce 1919 došlo k radikálnímu obratu na plzeňské radnici, který pak vydržel celou první republiku. To znamená, dosavadní opozice, levicové strany, dělnické strany, zejména tedy sociální demokracie, které doposud byly v podstatě z Rakouska-Uherska v roli kritiků toho dění, tak se staly rozhodující silou a vedly město, vedly potom celých 20 let. A přes obavy těch dalších stran, které s nimi nakonec i v té koalici za té první republiky spolupracovaly, tak nakonec ta koaliční spolupráce byla, dá se říct, vzorná. A vzorná byla i ta správa toho města. Je potřeba říct, že prvorepublikový starosta Luděk Pik byl současně poslancem Národního shromáždění a i tam usiloval nejen o investice do Plzně, ale také o investice do regionu a vůbec o vylepšení zákonodárství třeba ve vztahu právě k veřejným stavbám a podobně. To jsou ale všechno témata, o kterých bychom mohli prostě tady mluvit týdny a týdny, ale všechno to ovlivňuje prostě to, jaká ta atmosféra v tom městě byla. A proto říkám, teďka tady v rychlosti teda proběhnu tu Plzeň první republiky po té architektonické stránce, uvidíme, že prostě jsme někde takhle proti tomu Brnu a přesto to byl obrovský úspěch, obrovský zázrak. Samozřejmě důsledkem po té druhé světové válce tak bylo to, že i v době, kdy jinde se konečně tedy na první republiku v té architektuře a urbanismu začalo koukat neutrálně nebo pozitivně, tak v Plzni to prostě nikoho nezajímalo a spíše ta doba byla předmětem další kritiky. Podíleli se na tom bohužel tedy i někteří plzeňští architekti a historici, kteří po té válce v podstatě měli tendenci právě díky tomu, že za první republiky tady Plzeň řídili sociální demokraté, kteří jednoznačně odmítali komunisty. Komunisté tady se nechytali, přestože Plzeň bylo jedno z nejprůmyslovějších měst Československa, tak i za hospodářské krize ve volbách 1934 nebo 5, teď nechci si vymýšlet, tak v Plzni komunisti měli nejhorší výsledek z celé republiky. Což svědčí o tom, jak dobře ta sociální demokracie, která tehdy ovšem byla jednoznačně antikomunistická, tak vedla to město, že i prostě v té době, kdy takzvaně tady bylo strašně zlé a v republice bylo milion nezaměstnaných, tak tady prostě ty extrémisti ten hlas nedostali. To si samozřejmě s nimi potom po té válce vyřídili a poslední z žijících těch vrcholných představitelů té prvorepublikové sociální demokracie, Antonín Remeš, tak dostal po únoru 48 ve svých téměř 80 letech 15 let v Leopoldově. Jenom pro zajímavost, souvislostí celá řada. Jenom si tady poněkud zase píchnu do před jako toho, co tady zaznělo v té minulé přednášce. Viděli jsme Bauerovu vilu od Adolfa Lose, 1914 tuším, nebo tak nějak, první plochá střecha, Pášmova vila v Plzni na Borek z roku 1906. Od Františka Rojta, Wagnerova žáka, okna spouštěcí do suterénu kavárny, měla kavárna Měšťanské besedy v Plzni v roce 1901, kdy bylo možné otevřít kompletně celý parter kavárny do navazujících sadů. Samozřejmě s jinou architekturou, jsme o čtvrt století předtím. Nicméně je potřeba říci a neustále opakovat, a je to potřeba si myslím opakovat právě zde v losových interiérech, že prostě je dobré rozlišovat mezi těmi věcmi progresivními, věcmi konzervativními, a současně je potřeba rozlišovat mezi tím, co bylo výjimkou v té době a co bylo standardem. A na tom je potom dobře vidět, jaká je úroveň té které doby. A losové interiéry jsou v podstatě dneska určitou perlou, která ale nesvědčí o úrovni té doby města Plzně v té době, ani o progresivnosti. Oni totiž vlastně v té době, kdy vznikaly, vůbec progresivní nebyly. Progresivní byly možná v tom roce 1910, kdy vznikly ty první dva, to ano, ale v tom roce 1930, kdy tedy tady ti mladí kluci odchovaní Bauhausem, Corbusierem a dalšími, tak už dělali úplně prostě něco jiného, tak samozřejmě Lose ctili jako velkého zakladatele a učitele a propagátora
moderních myšlenek, ale prostě už byly úplně někde, někde jinde. Myslím, že je potřeba to, to připomínat. V podstatě Loos v roce 1930, kdy třeba vznikal tenhle interiér, tak byl klasikem. Ale dále, tyhle stavby, nevím, jestli jste byli na přednášce doktora Mergla o secesi, ale samozřejmě i ta secese patří v Plzni k něčemu naprosto výjimečnému, stejně jako patří k něčemu naprosto výjimečnému v Plzni stavby Rudolfa Štecha z doby české renesance 90. let 19. století s alšivými z grafity. Tyhle ty stavby od těch Wagnerových žáků, anebo třeba, třeba právě od Adolfa Loose, první dva interiéry, které tady vznikly před tím rokem 1910. To jsou skvosty, které jsou v podstatě jako měly by být, a některé z nich už se dostávají i na ta přední místa v těch publikacích o české architektuře 20. století. Na druhou stranu je potřeba říci, všechny od těch 90. let až do toho roku 1918 byly v podstatě soukromými investicemi osvícených jednotlivců. Ten Rudolf Štech s tím Mikulášem Alšem v té české Plzni nedostali ani za korunu zakázku od města. Štech nakonec zkrachoval, spáchal sebevraždu, protože se prostě snažil své stavby dělat nadstandardně a víc jako umění než jako kšeft, a nakonec mu to vlastně zlomilo vás. Stejně tak první secesní stavby, kterými Plzeň ohromila Čechy, od Františka Krásného, který prostě z Koterova u Plzně pocházel a přišel z té Vídně od toho Wagnera. Město, jeho vítězný návrh na městské divadlo nezrealizovalo, zrealizovalo konzervativnější Balšánkův návrh, a všechny jeho stavby, které tady zrealizoval, byly soukromé činžovní domy a vily. Stejně to bylo s těmi Loosovými interiéry, stejně to bylo i s takto přelomovými stavbami. A já už teda nebudu zdržovat a budeme pokračovat dál. Ta moderna se v Plzni projevuje už před tou první světovou válkou. Jan Kotěra, který opět s Plzní měl velmi mnoho společného. Jeho otec tady zakládal obchodní akademii, Kotěra tady studoval na Průmyslovce. Vrátil se sem po studiích u Wagnera, chtěl tady tvořit, dokonce vypracoval několik návrhů pro Plzeň, nepostavilo se nic. Nikdo, ani soukromník, ani město nemělo zájem o Kotěru. V té samé době Kotěru stáhl František Ulrich do Hradce Králové a tam Kotěra v té samé době začal zakládat ten zázrak toho, té východočeské metropole. Nicméně situace se v té době začíná v Plzni poněkud lámat a i na tu radnici se dostávají osvícení jednotlivci po roce 1904, dva mladočeši. Je to předně tedy advokát Matouš Mandl a stavební podnikatel Vojtěch Kapsa, kteří se stávají radními a přicházejí úplně s novými názory. Jsou to znalci a obdivovatelé a sběratelé starožitností, znalci světa, znalci urbanismu, znalci architektury, a snaží se tu situaci pomalonku měnit, a ona se skutečně pomalonku měnit začíná. Zatím ovšem stále v intencích tedy soukromých zakázek. Tohle je například realizace Karla Orta v nově vznikající čtvrti rodinných domků v Plzni na Slovanech. Rok 1910, Kotěrovská moderna, v podstatě paralelně vznikající s Kotěrovou čtvrtí pro drážní zaměstnance v Lounech. Ort byl ovšem Kotěrovým zaměstnancem, respektive spolupracovníkem, a pouze takto tady sám přenesl vlastně do Plzně v tu samou chvíli podobné prvky. Podobně Bohumil Weigand, který s Kotěrou pracoval třeba na Hradeckém muzeu, tak pro Jaroše a Michálka v Plzni na Petrohradě postavil v roce 1910 naprosto fantastickou fasádu. Tak. Mnohem progresivnější před tou první světovou válkou byla ta německy hovořící menšina Plzeňanů. Ta vlastně k té moderně, alespoň k té Wagnerovské moderně, začala tíhnout dříve. Samozřejmě donedávna se o tom nevědělo, chtěl jsem použít prostý slovo, ale nevědělo se o tom nic, nevědělo se nic o těch českých architektech v Plzni, ale o těch německých vůbec nic. Přestože ta samozřejmě německá menšina, přestože byla menšinou, tak byla mnohem významnější v té Plzni a po té stavební stránce, a to zejména proto, že v Plzni tedy byly dvě průmyslové školy, to je sice pravda, kde se učilo stavitelství, ale
pouze na té německé škole, tak se učilo i to vyšší stavitelství, ze kterého bylo možné potom postoupit třeba na stavební fakultu nebo na fakultu architektury nebo někam prostě na akademii nebo na UMPRUM. A také nikoliv náhodou, tak architekti jako Kotěra, jako Krásný, jako Hilbert, který z Plzní měli cosi společného a v Plzni i studovali, tak studovali německou průmyslovou školu a následovali pak na studiích na akademii ve Vídni. Na té české to prostě studovat nešlo. Česká průmyslová škola v Plzni vůbec neměla vyšší stavební oddělení. Tady mohli studovat budoucí mistři na stavby, políři, stavby vedoucí, ale nikoli budoucí architekti. Teprve v roce, samozřejmě nebyla to úplně vina těch Čechů, ty Češi se o to snažili a bylo politickou vůlí, spíš nevůlí, aby tady to oddělení nebylo v Plzni. Teprve v roce 1913 se podařilo i na té české průmyslové škole prosadit vyšší oddělení a následoval potom vlastně nábor profesorů, který se pak zejména tedy rozjel po první světové válce a vlastně zafungoval jako ten spouštěcí mechanismus toho, že Plzeň, že se v Plzni ta situace radikálně tedy proměnila a ta kvalita začala srovnávat krok s tím okolním světem. Předtím ale ten profesorský sbor té německé průmyslové školy byl nesrovnatelně kvalitnější, byť v té Plzni mohl realizovat velmi málo, protože ta Plzeň byla prostě česká a od německých profesorů prostě neobjednávala. To znamená, že těch realizací bylo pár, ale třeba německé děvčí liceum v dnešní Reslově ulici z roku 1908 si myslím, že je stavbou, která byla velmi zajímavá, dneska zubožená. Architekt August Helmar von Tettmayer, dneska v podstatě zapomenutý ve své době, vynikající architekt, autor například komplexu uhelných dolů ve Zbuchu nedaleko Plzně ze stejné doby, které dokonce už za socialismu byly v učebnici průmyslové architektury jako jedna z mála historických staveb v 90. letech byly naprosto zhovadile, byla ta hlavní budova srovnána se zemí ze státní dotace na útlum těžby. Není tam do dneška nic, je tam lebeda. No a další z profesorů plzeňské německé průmyslové školy, který to dotáhl ještě dále v té architektuře, Ludwig Tremmel, který se nakonec stal i vlastně šéf architektem plzeňské Škodovky v době, kdy tedy ta Škodovka se za první světové války stala v podstatě jediným investorem v Plzni, protože všichni ostatní stavby utlumovali a zastavovali, kdežto Škodovka neustále stavěla větší a větší budovy a dokonce celý jižní areál při Borské ulici, samozřejmě s ohledem na zbrojní výrobu, ale vlastně kompletně celý tenhle areál projektoval Ludwig Tremmel a jak je vidět na téhleté vlastně dodnes stojící budově, známé potom jako budova ozubených kol vedle dnešní Techmánie, tak v podstatě tady to, co známe z té modernity 20. let, tak on realizuje už vlastně v době první světové války. Tady jsme někde v těch letech 1916, 17, 18, ze kdy jsou tyhle ty objekty, včetně třeba té Techmánie, včetně té kantýny v sousedství. Situace se mění po té první světové válce. Už před tou první světovou válkou, díky tedy té změně na té radnici, tak jsou první náznaky, ale moc se toho nestihlo zrealizovat. Po té první světové válce se situace mění a Plzeň získává dvě taková zásadní ohniska, kde prostě působili architekti, kteří jednak tedy pocházeli z té mladší generace, jednak měli určité kvality a ambice a snahu o to se inspirovat jinde a přinášet ty podněty odinout a jednak dostávali příležitosti. Jedním z těch ohnisek byla právě ta Česká průmyslová škola, druhým byl Městský stavební úřad. To je opět potřeba zdůraznit, že ta situace třeba proti dnešku byla naprosto radikálně odlišná. A přestože se to i třeba u řady těch architektů v jiných městech neuvádí, nebo se to neuvádí prioritně, tak ta situace nebyla jinde o moc jiná. V podstatě za té první republiky, stejně jako za Rakouska-Uherska, bylo zvykem, že pokud město stavilo nějaké nové stavby, tak naprostou většinu těch nových staveb projektovali architekti přímo městem zaměstnaní, to znamená architekti městských stavebních úřadů. Pouze na ty absolutně výjimečné stavby se vypisovaly soutěže. To znamená i ti brněnští architekti, i architekti třeba v Ostravě, architekti v dalších městech, kteří projektovali ty školy a obecní byty a tak dále, tak byli městskými zaměstnanci.
Samozřejmě řada z nich, bylo to možné většinou se souhlasem tedy vedení měst, tak projektovala i soukromně, tam, kde se to nekřížilo s jejich tedy pracovními povinnostmi. V Plzni v podstatě takovým nástupcem, který nahradil toho odešlého Kotěru, tak byl Hanuš Zápal, který přišel do Plzně už v roce 1910, v době, kdy se ta situace lámala, ale bohužel se spíše tak jako připravovaly koncepce, ale ta válka pak zastavila realizace, který pak dostal obrovskou příležitost ve 20. letech, kdy vlastně on jakožto jediný mladý a mimořádně schopný architekt, tak vlastně projektoval téměř vše, co ta Plzeň v těch 20. letech stavěla, a jakože toho nebylo málo, bylo to v podstatě nejenom tedy to byly školní budovy, budovy různých sociálních ústavů, ale město vlastně úplně nově vstupuje i do té bytové výstavby. Do vzniku republiky vůbec město žádné byty nestavilo, vlastně až od vzniku republiky dokonce se to pak stalo i povinností, v podstatě odpovědností obcí ze zákona postarat se právě o ty sociálně slabé, proto ta města stavila to sociální bydlení a projektovali to ty městské stavební úřady a tak dále, prostě souvislostí zase tisíce. Můžeme být rádi, že v Plzni to byl ten Zápal, který samozřejmě nebyl Gočárem, nebyl Kotěrou, ale byl architektem velmi dobrých kvalit, který se snažil velmi tedy pružně reagovat i v těch podmínkách, ve kterých ta Plzeň byla, to znamená, že peněz tu moc nebylo a město bylo podobně jako dnes i tenkrát do značné míry odříznuté od toho celospolečenského dění, od těch celostátních diskuzí, časopisů, které probíhaly v těch centrech a podobně. Samozřejmě různé další vazby politické tady v tom poměrně malém městě a tak dále a tak dále. První takovou stavbou, kde se vlastně podařilo ty modernistické názory vlastně stělesnit Zápalovi ve veřejné budově, tak byl takzvaný Sokolský pavilon v dnešních Štruncových sadech, který byl postaven už v roce 1921. Jinak on tam docela výrazně tedy navazuje na toho Tremla, a to nejenom tedy ještě některými těmi reminiscencemi na ten neoklasicismus, ale i konstrukčně Hecerovi lepené dřevěné rámy, kterými vlastně zastřešil bez podpor ten prostor té tělocvičny, tak vlastně 3 roky předtím použil ten Ludvík Tremel v té kantýně ve Škodovce. Zápal potom v krátké době realizuje soukromně, to projektoval mimo tedy svou činnost na stavebním úřadě, vyšší hospodářskou školu na Lochotíně, kde jednoznačně, jak vidíme, navazuje na Kotěru, na takový ten Kotěrův vlastně klasicizující trend v moderně, současně na odezvy té holandské architektury režného zdiva, současně velmi zajímavě tedy pracuje s reminiscencemi na barokní architekturu, kterou sám vlastně studuje celý život a snaží se i aktivně zachraňovat, což se tady projevuje tedy v hmotovém řešení i v některých v práci s některými detaily se světlem, s hloubkou stínů a podobně. Průhledy podobně. Co je tady zajímavé, to vždycky říkám, aby si toho všichni všimli, fotografie z doby vlastně těsně po postavení, všimněte si těch stromů. Ty tam zůstaly, Zápal tam nechal a tu budovu jim přizpůsobil, včetně tedy té terasy okolo. Takže opět tedy žádné dneska jako novinky, když se někde neporazí strom a zachrání se, ale 1924 v Plzni naprosto normální. Tahle stavba do značné míry byla na plzeňské poměry bombou, dnešním slovníkem. Prostě to konzervativní prostředí toho města, které do té první světové války vlastně produkovalo ty strejdové 55-letí z toho stavebního úřadu, kreslili vlastně ty neorenesanční školy, tak jak byly zvyklí 30 let pořád dokola. A to, co bylo jako v těch 80. letech 19. století moderní, tak samozřejmě v roce 1915, což vůbec moderní nebylo, najednou tady prostě přichází ty veřejné budovy, ten veřejný zadavatel s tou moderní architekturou, která vlastně není o mnoho dále než jinde v republice. A to je ten zlom proti tomu, kdy za toho Rakouska-Uherska tu moderní architekturu tady nacházíme. Nacházíme ji špičkovou, secese, neorenesance, los, moderna.
ale tady najednou jsme u veřejných zakázek a tady dokonce u městské zakázky Masarykova škola na Jiráskově náměstí 1923, kdy Zápal tedy od toho neoklasicismu během dvou let pokročil k té kotěrovské moderně a během dvou let pokročil ke kubismu, který samozřejmě pro ty architekty, jakožto vyloženě česká záležitost, specifikum české architektury, kubismus v umění byl i jinde v architektuře pouze u nás, tak vlastně posloužil jako vynikající inspirace pro tu národní architekturu, kterou chtěli vlastně vytvořit tu svébytnou architekturu, to je Československé republiky. Takže nejen samozřejmě ty kubizující prvky, ale i ta dvoubarevnost, ty fasády v té červené v kombinaci s béžovou nebo s nějakou světle žlutou, šedavou a tak dále, což přesně tady na tom Jiráskově náměstí bylo, tak to bylo úplně, úplně ideální. No a tady divadelní skladiště, opět tedy Zápal z doby tedy jeho naprosto tedy neuvěřitelné činnosti, kdy během třeba několika let postavil prostě 20 obrovských staveb. Pro zajímavost, tuhle stavbu od chvíle, kdy vyhořelo staré divadelní skladiště, které stálo na tom místě, a tak uplynuly 3 dny, dokdy město rozhodlo, že postaví novou budovu na tom samém místě. Uplynulo 14 dní do vyklizení toho požářiště, rozprodání té zřícené ocelové konstrukce a naskicování tedy nového řešení a počátku přípravy projektu. A nová budova, kterou tady vidíme, byla otevírána rok v den roku po tom požáru. A to byla chvíle, kdy tady ještě 3 roky předtím nebylo co jíst, byly tady demonstrace na ulicích, snižte ceny, nebo je začneme snižovat sami. Válčili jsme na Slovensku, válčili jsme na maďarských hranicích, republika vůbec se stabilizovala, před 2 lety teprve se připojila Podkarpatská Rus. Všechno nově vznikalo, v Plzni se mezi tím stavilo obrovské množství dalších staveb, včetně tedy těch bytových domů. A i o takové nadstavby, jak by řekli soudruzi, jako je divadlo, tak se město docela postaralo. Vytvořilo takto velkorysou stavbu. Pro zajímavost, celá ta levá část těch skladů, tak, která tady mimochodem díky Zápalovi a Millerovi a Kapsovi dostala na svou dobu vynikající tedy protipožární opatření, železobetonové stropy, všechny ty 3 sekce byly protipožárně oddělené oplechovanými dveřmi a tak dále, byly tam prostě výtahy, promyšlené provozní řešení pro nakládání dole, průjezdy, provozy, které se nemusely otáčet a jenom projeli a naložili se do nich dekorace. Nahoře byla malírna, kde se namalovali na ležato a z ochozu té kupole se bylo možné podívat, jak z odstupu budou vypadat pak na tom jevišti. Tohle všechno bylo promyšlené. Ta levá část byla zrekonstruována z té někdejší Škodovy strojírny, to znamená opět něco, čím se dneska vytahujeme, když to náhodou někde předvedeme, jakože nezbouráme starou průmyslovou stavbu a opravíme ji pro nový účel, tak v Plzni bylo naprosto normální. A nebylo to jenom v tomto případě, byly to i městské domy sociální péče, bylo to sídlo vodárny, byly to různé další objekty, kde město jako naprostou samozřejmost rekonstruovalo staré průmyslové stavby, kdy ten průmysl, který tady byl naprosto chybně založen v té druhé polovině 19. století, vlastně nalepený na to historické jádro, tak za té první republiky systematicky to město vytěsňovalo vlastně pryč a přeměňovalo ty lokality v součást centra města, což se pak po druhé světové válce podařilo úspěšně zase zničit. Zápal ve stejné době projektuje i další velkou obecnou školu pro Doudleveckou čtvrť na Doudlevecké třídě. Tady zase pokračuje dále od toho kubismu. Po dalších 2 letech už používá i některé rondokubistické prvky. Vynikající vlastně nové řešení je tady to, že mateřskou školu, kterou ještě v Masarykově škole umisťuje do té hlavní budovy, tak ji vymezuje samostatný pavilon s verandou otevřenou do zahrady. Prostě na svou dobu naprosto neuvěřitelné řešení, které například je jedinečné pro plzeňské poměry vlastně tím, nebo nové tím, že před budovou vlastně vzniká nový veřejný prostor, že Zápal prostě neobestavuje klasicky tedy ty bloky, jak bylo zvykem ještě za toho Rakouska-Uherska, ale naopak staví solitéry, ustupuje s nimi a vytváří vzadu tedy hřiště a zahradu pro školu, vepředu nový veřejný prostor. Prostě je to, jak kdybych se tady ta staletí vlastně proměnila teprve vlastně v téhle době. A je taková stavba, která se rodila tedy velmi, velmi tedy takovým partizánským způsobem
dá se říct si plzeňským, jako je komplex u Trojdohody s monumentálním tedy hlavním mrakodrapem, tak dopadla nakonec v podstatě tak, že Plzeň jej začala používat jako vlastně důkaz toho, jak to tady dobře vede. Šlo o domy tří stavebních družstev na místě, kde původně tedy měly stát městské lázně. Poté, kdy se podařilo zregulovat radbuzu, tak město určilo pro městské lázně lepší pozemek a tenhle pozemek, kde stály prostě ohyzdné barabizny, tak vedení města chtělo co nejrychleji zastavět. Protože na nic téměř nebyly peníze, kromě tedy té státní podpory na ty obytné stavby, tak se rozhodlo, že věnuje ten pozemek na obytné stavby a byla to tři stavební družstva tří politických stran, které byly v trojkoalici na radnici, která tedy každé postavilo jeden ten dům. Ovšem, jak tak v Plzni bývá zvykem, přestože tedy cílem bylo postavit jeden celek, tak každé družstvo najalo jednoho stavitele a ten přinesl projekt, který byl úplně odlišný. A vůbec ty domy nešly do sebe, podívejte se, že i ty patra jsou v každém tom domě úplně jinak. A tady opět tady zafungovalo něco z dnešního pohledu naprosto tedy nemyslitelného, že městský stavební úřad, který byl téhož města, jako prostě bylo to vedení, které bylo často přímo sedělo v těch vedení těch družstev, tak řekl, že takhle to tedy jít nemůže. A když teda se ta družstva k tomu neměla, tak ten zápal z toho stavebního úřadu sám tedy překreslil ty fasády a zcelil celý ten komplex tak, aby působil jako celek, což se nakonec tedy podařilo. Ten pik dokonce v tomhletom domě dokonce potom určitou dobu bydlel a ten dům byl používán jako vlastně symbol úspěšné proměny toho města za té nové vlády. Kromě Zápala, tak vlastně druhým architektem, který tady hned od toho vzniku republiky dostal obrovskou příležitost, byl Bohumil Chvojka, který od roku 19 působil v profesorském sboru průmyslovky. On se sem dostal z východních Čech, kde tedy měl možnost poznat mimo jiné tedy Gočárovy práce, zejména tedy lázně Bohdaneč, byl z těsné blízkosti, takže tím kubismem byl velmi ovlivněn, začal hned tedy po roce 18 navrhovat v kubistickém duchu a velmi brzy, jak vidíme tady na té dataci 1921, tak tvoří rondokubistické fasády v národní barevnosti, velmi podobné té pražské legiobance Josefa Gočára, některé dokonce stihl zrealizovat. Přestože tedy tohle období bylo velice tedy kratičké a on sám u své první významné stavby, což byl Českobratrský kostel tady nedaleko na rohu Borské a Němejcovi, tak vlastně začal ještě tedy s rondokubistickými fasádami, ale vlastně během stavby překreslil ty fasády a ten rondokubistický dekor úplně zrušil. Vrátil se k takovému určitému klasicizujícímu řešení moderny a ke kubistickým detailům. Stavba je ovšem dispozičně velmi moderní, s horním osvětlením, s čtvercovým půdorysem, s hlavní tedy osou uhlopříčně. Ovšem ono to vycházelo z metodiky, kterou evangelíci měli už od počátku století vlastně pro celé Čechy a která vycházela z amerických zkušeností a amerických zvyklostí výstavby kostelů v 19. století. Naprosto tedy zlomová situace v Plzni nastala tedy v souvislosti se zástavbou toho zmiňovaného nábřeží, které nově tedy bylo zregulováno jako vlastně největší státní investice těsně po vzniku republiky. 1923 byla ta regulace dokončena a město tedy tady začalo tvořit jakousi svou vizitku, to znamená stavět nové veřejné budovy a samozřejmě nový úsek americké třídy k nádraží se věnovalo soukromým a obchodním domům a co bylo naprosto do té doby nevídané, že od samého počátku tady byla snaha o to, aby se to území řešilo jako celek, aby prostě se tady nestavěly ty domy, co investor, to záměr, takže se prostě to území projektovalo jako celek. Samozřejmě, že třeba to klasicizující řešení těch lázní, které vidíme v podobě teda toho tympanonu a těch sloupů s dorskými hlavicemi ve vysokém řádu, to všechno souviselo s tím, že ten projekt pocházel ještě z doby před první světovou válkou a byť tedy byl postaven na poněkud tedy jiném místě, tak ten Bendelmeier, který byl opět osloven, aby jej přepracoval, tak vlastně použil ten starší projekt. Sám Chvojka, ale vlastně ještě dříve, než ty lázně byly dokončeny, tak stihl zrealizovat tenhle komplex, jednak tedy okresní nemocenskou pojišťovnu a jednak navazující Masarykův studentský dům, vlastně jakousi středoškolskou kolej, kde
tedy dochází k architektuře, opět si myslím, za kterou nebylo zapotřebí se vůbec stydět. On totiž mimochodem tedy s touhle stavbou reprezentoval i plzeňskou architekturu na té výstavě soudobé kultury v Brně v tom roce 28. Byla to vlastně první stavba, která byla skutečně na tom nábřeží uskutečněna. Dalo se jí prokázat, jak asi tak se bude do budoucna ta zástavba odebírat. A skutečně na ní ta Plzeň ukazovala, že tedy ty veřejné zakázky tady jsou na srovnatelné úrovni s tím, co vzniká jinde po republice. Ploché střechy jsme v roce 1926, poměrně tedy brzy. Samozřejmě ještě klasické řešení s římsami a formáty oken na výšku, ale architektura, když samozřejmě pomineme to, co bylo na těch titulních stránkách těch avantgardních časopisů a dostává se to pak do těch knížek, zejména tedy vydávaných za komunistů o moderní architektuře, kteří vnímali jako moderní to, co směřovalo přes funkcionalismus, přes ty různé Bauhausy a levicové avantgardy k tomu, co pak hrnuli komunisti až po tu typizaci a prefabrikaci. Všechno ostatní podle těch historiků z 80. let neexistovalo. Neznamená to ovšem, že to bylo horší. Znamená to jenom, že se tím nikdo zatím moc nezabýval. Takhle například vypadal interiér zasedací síně, využití vlastně v propojení tedy dobového art deca prostě s nějakým ještě ohlasy v Anglie, vitráže a podobně. Ovšem interiér, který zase připomíná třeba ty pražské ministerské budovy od Roita Davidské, Englovy budovy techniky, vznikající vlastně naprosto paralelně. Nebyla prostě potřeba za co se stydět. Takhle mělo to nábřeží vypadat celé, kromě tedy lázní a té nemocenské pokladny a Masarykova studentského domu měl pokračovat učňovský domov, velký dům, ve kterém mělo být skupovo loutkové divadlo a dále měl následovat takzvaný župní úřad, respektive budoucí krajský úřad, kdy se vlastně celou první republiku chystalo přetransformování tedy na kraje, kterým se tehdy říkalo župy, a to místo vlastně u Americké na tom nábřeží bylo vybráno na tenhle ten župní úřad, který tedy nakonec v Čechách vlastně za první republiky nikdy nebyl uzákoněn. Masarykův studentský dům, konec 20. let, naprosto tedy zlomová situace v Plzni, kdy architekti dokonce se prosadili ve výtvarnickém spolku, ve Sdružení západočeských výtvarných umělců a architekturu začali vystavovat. To bylo něco naprosto nevídaného, že se architektura dostala vůbec na veřejnost. Veřejnost o ní začala diskutovat, začalo se o ní psát v novinách. Někteří kritici, Bohumil Polán, Jindřich Čadík a další, alespoň něco málo tedy dokázali o tom přenést i na tu veřejnost. Zlomová postava, která velmi tedy souvisí s Losem a konec konců i s Brnem, Karel Hota. Vlastně do té Plzně přišel z toho Brna, kde působil po studiích několik let, tam se i seznámil s Losem díky Bohumilu Markalousovi, ovšem do Plzně přichází díky tomu, že tady dostává v roce 1925 místo profesora na té České průmyslové škole a on sem přichází s tím, že má sice naprosté minimum realizací i nerealizovaných návrhů, má ale obrovské cíle a obrovskou energii tady začít tu architekturu posouvat v té polovině 20. let pryč od těch dekorativismů, blíže těm vlivům toho Holandska, Francie, až vlastně k tomu funkcionalismu, samozřejmě velmi blízký je mu ten Los s těmi jeho teoriemi. Mimochodem Karel Hota byl ten, který díky němuž na tom brněnském výstavišti v tom roce 1928 tak nakonec nebyli vystaveni jenom umělci z Prahy a Brna, jak původně měli být, a který probojoval za Sdružení západočeských výtvarných umělců a nakonec i další regionální spolky menších měst, nezemských měst, pověřili tím jednáním v Praze, že probojoval to, že tedy proti původnímu předpokladu byly v tom Brně pak zastoupena i ta města, jako třeba Plzeň, jako třeba České Budějovice a další, s čím se původně vůbec nepočítalo. Takže zase je potřeba jako říkat věci jako v těchto souvislostech. On tady vlastně od samého začátku začíná s velkou aktivitou teoretickou a samozřejmě od chvíle, kdy tedy do Plzně přichází ve druhé vlně v roce 1927 Los, kterého sem pozývají teda původní investoři, aniž to vlastně kdokoliv tady v Plzni ví, o těch prvních jeho investicích tady vlastně vůbec nikdo nevěděl, tak ten Los tady sám vyhledával Hotu a vlastně
udělá si z něj toho kresliče, toho architekta, který dá na papír ty jeho myšlenky. Lhota propaguje plzeňskou architekturu i jinak. Tohle je například celostátní luxusní magazín Salon, takový prostě dnešní Xantipa, nebo nevím, prostě ve kterém kromě módy a aut a cestování, tak byla také architektura a umění. A takhle se tam dostávají velmi brzy tedy ty plzeňské realizace díky Lhotovi, který tam pochválí i třeba toho Zápala, který jinak v principu tím architektům tvůrčím docela musel lézt na nervy, protože vlastně díky tím tomu městskému stavebnímu úřadu, tak vlastně ti architekti, kteří se tou prací živili, tak přicházeli o obrovské stavební zakázky, na které neměli šanci dosáhnout, protože prostě to město ty peníze rovnou tedy posílalo tím přes ty městské architekty a vlastně ty zakázky byly pro soukromníky uzavřené. No a tohle je vlastně asi nejvýznamnější realizace, tedy los Lhota v Plzni, která se projevila i navenek, nejen tedy v interiérech, které byly do té doby vlastně většině veřejnosti neznámé, uzavřené, dům tedy manželů Brumelových a Hedviky Lipštajnové v Husově třídě, ve skutečnosti vlastně přístavba té levé části a adaptace té pravé části, tvořené starším činžovním domem z 19. století. Zase taková zajímavost, ten Lhota dokonce v řečech do prázdna sám tak uvádí takový postesk nad tím, jak ten plzeňský městský stavební úřad nemá pochopení pro ta holá průčelí, s kterými tady s tím losem přišli v tom roce 1929. Ve skutečnosti to ovšem bylo úplně jinak. Tomu městskému stavebnímu úřadu vůbec nevadilo, že oni chtěli přijít s holým průčelím v roce 1929, těch už tady několik dokonce bylo v té době, nebo se stavělo, ale tomu městskému stavebnímu úřadu vadilo, že oni přišli s tím, že na tom pravém domě ponechají neorenesanční fasádu a k tomu přilepí tu hladkou krabici. Takže po nich požadoval sjednocení té fasády a to vůbec neznamenalo, že požadoval, aby na tu novou stavbu udělali historizující dekor. Takže oni to vyřešili tak, že okopali tu starou fasádu a sjednotili to takto, s čímž ten stavební úřad neměl vůbec žádný problém. A je potřeba zase připomenout, že na tom stavebním úřadě tyhle záležitosti měl na starosti mladý a velmi schopný architekt a urbanista Emil Ondráček, pocházející zase od Brna, z Jižní Moravy, a který tedy sem přinášel tedy naprosto tedy svěží atmosféru a vlastně díky němu ta první republika v té Plzni mohla tak dobře dopadat, protože on prostřednictvím toho stavebního úřadu dbal na to, aby ty novostavby, ať už je stavěl stát, okres, město nebo soukromník, tak aby vedle sebe vypadaly jako celek, což se v té době tedy dařilo. Losovy interiéry z konce 20. let, kdy tedy kromě tedy těch prvních dvou investorů Hiršových a Bekových, tak se přidávají Brumelovi a pak další tedy vlně, další okruh tedy jejich kamarádů, známých lékařů, jejich dětí, zubaře, Teichnera a obchodních partnerů a vytvářejí vlastně díky tomu, že manželkám se to tak jako líbilo a chtěli to také tak, jako to má paní Brumelová, tak a páni továrníci to zaplatili, tak si tady toho lose tak jako předávali z ruky do ruky a on kresl byt za bytem a Lhota už na to nestačil, tak los se musel přizvat tedy další spolupracovníky, své žáky, Heinricha Kulku, Norberta Kriegera, Kurta Ungra tady přibral jakožto syna místního Leopolda Eisnera, který si také od něj nechal udělat byt a s Ungrem pak los spolupracoval dále i jinde. A ještě v Plzni navázal spolupráci s Ilze Günterovou, která byla dcerou tedy místního, teda respektive tedy tvořila tu i Ilze, která byla dcerou místního tedy profesora německé průmyslové školy. Vzniklo celé takovéto ohnisko, ovšem pro velmi tedy uzavřený okruh klientů. A je potřeba říci, že tedy v tom konci 20. let, kdy tedy tady v těch časopisech už byly ty Bauhausy, tak tohle skutečně tedy už jako byla docela konzervativní architektura. Nicméně pořád to ještě bylo někde jinde, než třeba ten neoklasicismus, například v Plzni třeba Viléma Béra, který realizoval pro určitou skupinu židovské klientely, takové ty neoklasicistní zámečky typu v Praze Pečkův palác. A
bylo to někde mezi tedy tím ultrafunkcionalismem, který v Plzni tvořil třeba Leo Meisel. Samozřejmě, proč se to tím židovským obchodníkům tak líbilo, můžeme spekulovat, asi nebudeme daleko od pravdy, když naznačíme, že tedy se jim líbilo to propojení toho supermoderního bytu z toho angloamerického prostředí s těmi krby a veškerou moderní technikou s tou klasikou a noblesou historických šlechtických sídel, které vlastně ten los transformoval ze šlechtických sídel z Anglie. A můžeme samozřejmě spekulovat o tom, ale opět si myslím, že nejsme daleko opravdy, že ta druhá generace těch židovských fabrikantů a dalších v tom viděla jako skvělý způsob takové té prezentace té své emancipace, kdy tedy otcové nebo dědové zakládali firmu, začínali od nuly a oni tedy v té zlaté éře tak to dotahují k té prosperitě a v té společnosti se najednou dostávají tedy na ten vrchol vedle tedy těch skutečných šlechticů a klasických fabrikantů. S tím samozřejmě souvisí i polohy těch bytů a to, proč tedy ty losové interiéry najdeme v těch klasických historických domech kolem té Klatovské a nenajdeme tady od Lose ani jednu novostavbu někde v Bezovce nebo na Lochotině. Prostě šlo o to si zakoupit tedy ten byt na té dobré adrese někde kolem toho Václaváku Plzně, což byla ta tehdejší Klatovská. No a zlomová stavba plzeňské architektury byla tedy velkouzenáře Rohrera v Plzni na Lochotině, kterou v roce 1928 navrhl Josef Špalek, žák místního stavitele, žák Josefa Gočára, který dostal mimořádnou příležitost tuhle stavbu tedy okamžitě zrealizovat, což nebylo z žádného jiného důvodu, než že investorem byl jeho strýc. Takže díky tomu Plzeň získala vlastně první stavbu stojící ještě tedy před rokem 1930 na hraně funkcionalismu. Bohužel přestože byla nedávna tady dochovaná včetně detailů a interiéru, tak ani dvojnásobná památková ochrana ji nezachránila a byla v posledních letech zničena, interiéry zničeny, stavba zvýšena úplně k nepoznání. Proto jsme nechali v galerii zhotovit tenhle model, který původní podobu tedy rekonstruuje. A kde to je? Na Lochotině ulice Karoliny Světlé, tedy ne, Růžen, ano, Karoliny Světlé. No a Hanuš Zápal v té samé době tak už se dostává také k puristické architektuře, oproštěné od dekoru, pracuje s těmi jednotlivými jednoduchými hmotami, zpracovává ty ozvuky tedy, nebo ohlasy, nebo prostě poznatky z toho Holandska a podobně. Používá horizontální formáty oken, ploché střechy v podstatě od roku 1926, už téměř výhradně, pokud k tomu nebyl jiný důvod. Budova městských technických úřadů, vlastně nová radnice plzeňská, respektive nová radnice pro část zaměstnanců, kteří pracovali tedy v technických oborech. Ta budova je jednak důležitá z hlediska tedy architektonického, ale vlastně mnohem důležitější z hlediska urbanistického, protože dokládá, jak město vlastně radikálním způsobem začíná vstupovat i do toho urbanismu města a velmi dobře si uvědomuje, že to město je prostě založeno špatně a že je potřeba prostě to okolí postupně tedy postupnými pomalými kroky transformovat. Podobně jako to bylo třeba v případě toho mrakodrapu. Tam, kde měl Zápal příležitost stavět na zelené louce a nemusel se ani přizpůsobovat kontextu, jako bylo třeba v Doubravce, kde stavěl Pikovu měšťanskou školu, tak velmi rychle ještě na konci 20. let dospěl sám funkcionalismu. Docela symbolicky tím vlastně ukončil svou činnost ve městě a ve svých 46. odešel do předčasné penze. Asi i s určitým konfliktem, tedy přímo s tím stavebním úřadem, kde to asi neměl přese všechna pozitiva úplně snadné. Všechno je to ale zapotřebí vnímat zase tak, že tohle nebyly už výjimky, tohle byly standardní stavby, které produkovalo město nebo okres, jako v případě Chvojkova a Černého jubilejního okresního dětského domova na Lochotině, kde sice ještě také najdeme nějaké ty římsičky a vertikální formáty oken, ale to založení té stavby je už vlastně funkcionalistické, solitér v zahradě, skřídla rozbíhající se z nějaké centrální haly. A vlastně velmi brzy po té Brumelovic vile, tak vlastně Václav Neckář, jakožto druhý z propagátorů moderní architektury v Plzni s Selhotou, tak tvoří tyhle ty vily, nejpůsobivější tahle pro
pro Václava Ornsta na Lochotíně už vlastně 1930-31. No a pak už se vlastně rozvíjí, funkcionalismus se ujímá, tady stavba vlastní vily městského architekta Fialy a vedle tedy ředitele vodárny Čipery od Václava Kleina a tak dále, šéf plzeňského pivovaru, respektive předseda správní rady Karel Svoboda si staví na Lochotině takovou tu vilu, kterou mu opět projektuje plzeňský architekt Václav Čada, profesor průmyslové školy, který vlastně ve stejné době projektuje například i vily v pražské Ořechovce. Takže prostě vůbec to nebylo tak, že by ta Plzeň byla jako nějak pozadu, nebo že by byla prostě odsunutá jako v tom smyslu, že by byla jako zakonzervovaným ostrovem. Spíše to bylo tak, že byla odříznutá od těch médií, že prostě ty stavby se nepublikovaly, že pak nikoho dlouhá desetiletí nezajímaly. A samozřejmě byly ničeny, takže když mizely, tak se o nich pak vědělo ještě méně. Zmiňovaná Semlerova rezidence, kterou má tedy nyní ve správě Západočeská galerie, tak je určitým završením tedy losové činnosti v Plzni a vůbec tedy činnosti toho jeho okruhu. Nemá asi smysl tady rozebírat, do jaké míry ten los u toho byl nebo nebyl. Asi se to už možná nikdy nedozvíme. Ta svědectví si protiřečí, jak ovšem profesor Long z Texasu před týdnem tady přímo v této hale tedy říkal, ten hlas pro toho lose, který je zachován tady v těch archivních pramenech, tak neměl na rozdíl od toho protihlasu jako důvod lhát. Takže spíše se přikláníme k tomu, že v podstatě dal zapravdu tedy naší teorii o tom autorství, s tím, že ten los byl u toho počátku ustanovení koncepce a že dál tedy ten interiér rozvedl Kulka, který tedy naprojektoval už to detailní řešení, který se pak v některých tedy věcech odlišuje od lose, opouští tu klasiku toho lose a směřuje k funkcionalismu. Říkám to naprosto záměrně, abych zdůraznil, že los nebyl funkcionalista, los nesnášel funkcionalismus. A dokonce, když viděl pražský obchodní dům Baťa, tak prohlásil, že je to stavba, kde jste jak pod rentgenem, že nejenom, že je vidět dovnitř, ale že je vidět skrz, což u toho obchodního domu Baťa skutečně je, vidět z ulice do ulice přes ta prosklená průčelí. Lossova teorie byla úplně opačná, ty jeho interiéry jsou uzavřené, orientované dovnitř, orientované do různých ohnisek u těch krbů, jídelních stolů, kde má ta rodina prostě v klidu sedět a v podstatě je odříznuta od toho okolního světa naprosto cíleně, naprosto vtipně, naprosto chytře. Mimo jiné tedy i na těch místech, kde v tom okolí nebylo nic moc krásného ke koukání z těch oken, ale dokonce i na místech, kde to bylo obráceně. U Semleru je podstatné to, že vlastně jako v jediném tom prostoru tak investor dal možnost architektům pracovat nejenom tedy s horizontálním dispozicí bytu, ale i s vertikálním prostorem, to znamená, oni se mu mohli vložit ten takzvaný round plan, tu jednu kontinuální místnost, tvořenou vlastně mnoha prostory rozmanitými a vlastně citujícími pražskou Millerovu vilu, která vlastně těsně předcházela. Jenom na těch posuvných oknech ale vidíme, že se tedy Kulka inspiroval i v té zmiňované vile Tugendhat, která vlastně také předcházela těsně této stavbě. Ta zimní zahrada je podobná až moc nápadně, stejně tak, jako je podobný ten materiál na podlaze makasarová parketová podlaha, která ve vile Tugendhat je na té stěně, stejně tak jako onyxová stěna, která byla tady kousíček za rohem, tak tu v té Tugendhat najdeme taky. Samozřejmě můžeme zase spekulovat o tom, jestli to chtěl architekt nebo paní Semlerová. Asi se to nikdy nedozvíme, ale současně víme, že ty role těch manželek byly obrovské. Chvojka na začátku 30. let navrhuje třeba pro měšťanský pivovar tuhle budovu tzv. Kroftových domů, což nebylo nic jiného než vlastně domy pro zaměstnance, nejenom tedy byty, ale také kantýny a vanové lázně a vlastně druhá brána do areálu měšťanského pivovaru. Ve stejné době, kdy projektoval ten před chvilkou ukazovaný dětský domov na Lochotíně, tak tady používá sklonité střechy, stejně jako zápal na nedaleké pivovarské vile. Můžeme soudit zase z těch indicí, že
které jsou tedy dochovány, že to bylo na přání tedy pivovaru, který skutečně chtěl spíše tu konzervativní cestu. Takhle mělo na začátku 30. let vypadat to nábřeží v návaznosti na polikliniku. Už tu nemělo na tom rohu stát tedy loutkové divadlo Josefa Skupy, ale měla tu stát Ludová univerzita Husova. Tohle je tedy soutěžní návrh Bohumila Chvojky. Soutěže se účastnili i progresivní architekti jako Jan Gilár a další. Chvojka s Neckářem nakonec uspěli v jiné soutěži na budovu živnostenských škol, které měly stát také na Denisově nábřeží, ovšem úplně u železniční trati, tam co dneska stojí povodí Vltavy, a naprojektovali tam tenhle ten komplex, který měl představovat největší školní budovu v Plzni. Myslím si, že od třeba budovy magistrátu Hradci Králové od Josefa Gočára ta budova nemá moc daleko, byť ty projekty vznikaly prakticky současně. Daleko má v tom, že ten hradecký úřad byl zrealizován, ta plzeňská škola nikoliv. Opět to souviselo s tím, že prostě té Plzni chyběly peníze a že přes různé intervence a urgence tak se prostě nedařilo na celou řadu investic ty prostředky sehnat, a ve chvíli, kdy se ta situace začala lepšit, tak byly léta 38-39 a investice nakonec sem přišly, ale do vojenského letiště na Borech a ne do školních budov, a ani to letiště nestihli dokončit a předali klíče Wehrmachtu. Není to jenom spekulace, není to jenom nějaká výmluva, že ta Plzeň neměla peníze, stačí se podívat do základní literatury z té doby a najdeme stesk představitelů města na zákon z roku 1927, který v době vlastně největší prosperity tak změnil způsob vybírání daní ve velkých městech celého Československa, které většině měst prospělo a Plzni ublížilo. Takže Plzeň na ten zákon nadávala v podstatě až do té druhé světové války, ale nic se nepodařilo s tím zmoci. Weinerův dům na náměstí, už zmiňované novostavby, opět tedy si troufám říci, že v tomhle ta Plzeň byla možná progresivnější než ten Hradec Králové, kde tedy to vedení města zaměřilo pozornost na ten rozvoj vlastně plošný těch nových předměstí, které byly naprosto špičkové a jedinečné. Ovšem historické jádro Hradce Králové nejenom, že tedy zůstávalo vlastně neřešené, ale vlastně stávalo se periferií a její do značné míry dodnes, protože ten život toho města se přenesl do té skvěle založené nové části. A vlastně historické jádro Hradce odumřelo. Tohle Plzeň nechci samozřejmě trošičku nadsazuju a říkám to schválně, že jo, abych našel aspoň něco trošku pozitivního na těch srovnáních, ale Plzeň tohle nikdy nepřipustila. A nejenom, že to nepřipustila, a vlastně ponechala to historické jádro vždycky jako plnohodnotnou součást toho centra. Současně ale naprosto cíleně nasměřovala ty novostavby, jak obchodní, tak veřejné, na ty nové parcely kolem té Radbuzy, čímž prudce polevil tlak na přestavby v tom historickém jádru. Takže to, co tady bylo zvykem z Rakouska-Uherska, tak vlastně pokleslo na desetinu, to demoliční šílenství, které tady bylo. A současně město velmi aktivně začalo vstupovat jednak do oprav jednotlivých památek a, co je možná mnohem důležitější, do regulace novostaveb. V případě toho Weinerova domu je to snad první případ vůbec v novodobých dějinách města od empíru do těch 20. let, kdy město zastavilo investorovi stavbu plánovaného šestipatrového obchodního domu, který ctil regulační pravidla, která ještě pár let předtím platila za Rakouska-Uherska, a na tom náměstí se jimi všichni řídili. Ale znamenalo by to, že by vlastně nejcennější strana náměstí, nejdochovalejší strana náměstí byla totálně zničená, protože mezi ty renesanční dochované domy by najednou byl postaven dvakrát vyšší věžák. Město prostřednictvím toho stavebního úřadu tu akci zastavilo, nepovolilo tu stavbu a v podstatě dotlačilo investora k tomu, že nechal Bohumilem Chvojkou přeprojektovat průčelí, a byť tedy do toho štítu vlastně dvoupatrového renesančního domu, tak do stejné výšky dostal 4 patra, ještě vzadu je potom 5. patro docela vtipně skryté, tak vlastně ten dům je začleněn do toho kontextu tak, že vlastně vůbec tu stranu náměstí nenarušil. To je úplně zlomová záležitost. Někdy bývá jako takový odstrašující příklad uváděna ta Slavie, která byla vlastně druhou novostavbou, a konec konců ten Chvojka se na ní také podílel. Tam je zase prostě, to je dlouhá kapitola na vyprávění, ta situace úplně odlišná, protože prostě tam nešlo o
dochovanou historickou zástavbu, naopak tam šlo o zástavbu novodobou, takže ten přístup byl úplně jiný a šlo tam o to spíš založit moderní stranu náměstí. Tam v té době vůbec nešlo o to chránit to náměstí ještě jako, jako celek. No a o úrovni městských architektů svědčí například i tahle stavba, velmi málo známá a velmi přitom vtipná a myslím si velmi tedy působivá a kvalitní stavba Kolumbária Římská 2 na plzeňském ústředním hřbitově, která vlastně dokomponovala to zápalovo starší krematorium. Navrhl ji Otakar Kšvind, což byl mimo jiné tedy švagr Františka Samra, který v té samé době pracoval u Le Corbusiera. Ten Kšvind k tím kurbisierovským myšlenkám také tíhl a byť mu tedy na tom městském stavebním úřadě byly přidělovány samé nepříliš tedy lákavé úkoly typu boudy na tržišti, veřejné záchodky, kafilérie, urnové háje a hřbitovní stavby, tak je dokázal řešit naprosto tedy mistrovsky a mimo jiné tedy tohle je pohled na to kolumbárium, kde tedy na tom půdorysu podkovy vlastně založil opěrnou zeď, ze které jsou vykonzolované ty jednotlivé ochozy. A to je vlastně celé, to je celá stavba. Přitom to dohromady je mimořádně působivá stavba, která vlastně velmi vtipně člení prostor, vytváří intimní prostor a obrací se ven do toho lesíku okolního, kde tedy Kšvind založil urnový háj. V těžišti potom byl umístěn náhrobek ministra Gustava Habermana, prvního ministra kultury. No a na těch nových nábřežích tedy pokračuje výstavba i soukromých investorů nebo takových těch vlastně polosoukromých investorů typu Českobratrská církev, která si tady postavila tedy svůj sborový dům a nejen tedy sborový dům, ale vlastně celý komplex objektů, kdy na základě tedy myšlenek faráře Machotky tady zakládají celou vlastně takovou enklávu, jakési malé evangelické město ve městě, které tedy tvoří nejen tedy byty, kostel, sál pro kulturní a společenské akce, ale konec konců i ten hřbitov v suterénu toho kostela je také kolumbárium dodnes funkční. A stavbu tedy řeší plzeňský architekt Jaroslav Fischer, další tedy velice zajímavá osobnost. Ten sem přišel z Bratislavy, ovšem byl to Jihočech, který měl tedy velké zkušenosti z kanceláře architekta Tyla, dokonce se sám podílel na projektu Pražského veletržního paláce a myslím, že tedy ta ráznost toho funkcionalismu to nezapře. Zase by se o něm dalo teda povídat jako dlouho o jeho tedy praxi ve Škodovce, která ho jsem vlastně získala do Plzně. No a tady ty bloky vlastně zase nedalekých domů na Belánce vlastně nejsou ani tak důležité po té architektonické stránce. Mohli bychom tady mluvit o tom, jak se tady jako pracuje s barevnými keramickými obklady, které záměrně tedy využívají místní produkce hornobříšské keramičky a vkládají vlastně té architektuře něco svébytného, co jinde moc nebylo. Mohli bychom tady hovořit o tom, že vlastně celé to území vzniklo revitalizací průmyslového v podstatě brownfields, průmyslového areálu někdejší Belányho strojírny, která tady pár let předtím ještě stála a provozovala, byla plošně zdemolovaná a nahradili ji vlastně kvalitní byty, díky nímž vlastně se propojila ta horní a spodní část Klatovské třídy v ten skutečný bulvár. Co je ale nejpodstatnější podle mého pohledu, tak je to, jak k tomu vlastně došlo. Že to opět bylo to město, které navedlo toho soukromníka, který byl investorem těch dvou zásadních rohových domů, k tomu, aby to kvalitní řešení vůbec objednal, aby jej požadoval, protože ten investor původně přišel s řešením naprosto tedy fádním, obyčejným, nepříliš kvalitním, a tady zafungovaly ty městské instituce, městský stavební úřad a tehdejší takzvaná umělecká rada a technická komise, které celou první republiku vlastně projednávaly všechny záměry, veškeré významnější stavební činnosti ve městě. A vlastně na doporučení těch komisí, tak investor už vlastně hotový projekt nechal přepracovat Františkem Němcem mladším, synem tady někdejšího podnikového stavitele pivovaru, a vznikl vlastně tenhle ten celek. Do něhož nakonec Stalmach a Svoboda ještě zakomponovali ten funkcionalistický klášter, navazující na ten renaturistický kostel, což je tedy docela také unikátní stavba. Myslím si, že funkcionalistických klášterů v Československu mnoho nevzniklo. No a ten proces v tom historickém jádru
pokračoval a vstupovalo do něj samo město. Samozřejmě přístup k rekonstrukci památek byl poněkud odlišný, než kam se vyvinul potom v následujících desetiletích. Tohle je první etapa rekonstrukce někdejšího dominikánského kláštera, později tedy německého gymnázia, dnešní vědecké knihovny a takzvané branky. Václav Klein tady v polovině 30. let naprojektoval rekonstrukci pro spojené ústřední knihovny města Plzně a první etapu představovala budova takzvané elektroslužby obrácená do sadů a mimo jiné také rekonstrukce té branky. Na jednu stranu tady můžeme dokladovat tu úroveň toho detailu té architektury, která si myslím, že opět tedy nijak nepokulhává za tím, co bylo obvyklé jinde v republice. Na druhou stranu tady můžeme diskutovat o ráznosti vstupu do té stavby, která i ve své době budila tedy velké vášně. Ovšem, co je opět podstatné, že stavba, o které ještě pár let předtím se mluvilo jako o překážce v provozu v ulici Bedřicha Smetany s tím, že tedy branku je zapotřebí zbourat a ulici rozšířit, aby ten přibývající automobilový provoz měl volnou cestu, tak tady s úplnou samozřejmostí během několika let tak to město rekonstruuje, dokonce tam vzniká nasvětlení té budovy v roce 1937 díky té elektroslužbě. Budova se stává vlastně jednou z prvních památek Plzně, která má elektrické noční nasvětlení ze sadu. Nakročeno bylo dobře, opět, jak už to tak v Plzni bývá, tak nejnadějněji to vypadalo ve chvíli, kdy tedy už se schylovalo k nějakému velkému průšvihu. Podobně jako předtím v roce 1913 největší investice a největší projekty se spouštily, tak tady v tom roce 1938 se konala ta zmiňovaná výstava, která zase není ani tak důležitá po té architektonické stránce, kdy tady třeba ten Leo Meisel pro ten pivovar navrhl tuhle nádhernou stavbu toho ústředního restauračního pavilonu, ale i celá řada dalších architektů tvořila další pavilony a jejich expozice, ale mnohem podstatnější je tato skutečnost. Tohle je stav téhož místa 3 roky před tou výstavou. Městská skládka v podstatě v centru města, založená za Rakouska-Uherska, kterou město během jednoho roku, to je totéž místo, vzadu je ten Rostův dvůr s těmi, kde jsou ty hasiči. Tohle je pavilon města Plzně postavený během několika měsíců. Ještě v březnu se město rozhodovalo, jestli tu stavbu postaví a v červnu se to výstaviště otevíralo a mezi tím proběhla architektonická soutěž na ten pavilon. To všechno v roce 1938, kdy se kromě toho zbrojilo, stavěly pevnosti a peníze šly úplně někam jinam, tak takhle se pracovalo tedy například, co se týká plzeňského výstaviště. Bohužel tedy pavilon po 7 letech schořel v roce 1945. Před 14 dny jsme dokončili jeho model a bude k vidění na té výstavě příští rok. Myslím si, že se podařilo jej tedy trefit velmi dobře. Pro zajímavost jeho autorem byl právě ten zmiňovaný Emil Ondráček, který tedy měl v první řadě na městě na starosti urbanismus a po válce i fungoval jako městský urbanista. Chvíli tedy, než komunisti to postavili celý na hlavu. No a za té války přes všechno, co se dělo, tak zpočátku se dařilo v určitou setrvačnost tedy držet a městský stavební úřad a vlastně městské technické úřady fungovaly vlastně dále. Klein zrealizoval například v roce 1943 tenhle infekční pavilon v městské nemocnici. Vůle pokračovat v té tradici tady byla, ovšem ta situace od poloviny války se začala velmi tedy radikálně měnit a to nejenom tedy zase bychom mohli tady povídat jako několik hodin o tom, jak ve chvíli, kdy tedy Němci začali prohrávat, tak začal tlak na české správy a v podstatě nahrazování českých správ obcí těmi německými, utlumování staveb, v podstatě zákaz staveb v druhé polovině války, veškerá stavební činnost už orientovaná pouze tedy na zbrojení, což se týkalo i Škodovky. No a samozřejmě v roce 1942, jak to říct, no. Oni tomu říkali evakuace židovského obyvatelstva z Plzně, v podstatě konec 3000ové skupiny židovských obyvatel Plzně, ze kterých se po válce vrátila zhruba 10 z těch vyhlazovacích táborů na východě. A tady je potřeba připomenout, že se ze značné míry tedy jednalo o lidi, kteří měli i zásluhu na té předválečné prosperitě.
A nejen tedy hospodářské, ale například to řízení města za první republiky po té urbanistické stránce mělo na starosti jistý Arnošt Winter, myslím si, že to jméno asi uslyšíte prvně, není divu. A přesto to byl člověk vlastně mimořádně důležitý, který byl za první republiky předsedou celé řady těch různých komisí a vlastně pod něj spadalo jakožto podradního územní plánování Plzně. On řídil zákrejsův regulační plán, o kterém jsme tady ani nemluvili, který se vlastně připravoval celá 30. léta a vlastně Plzeň už podle něj do značné míry postupovala, třeba že ještě nebyl celý schválený. A tak ten Arnošt Winter také proletěl tím komínem v té Osvětimi. Takže ta situace se skutečně velmi radikálně v té druhé polovině války změnila. Začala se měnit i v souvislosti s tím, že spojenci, kteří začali měnit situaci na bojištích, tak začali tedy aktivně útočit na říši a její satelity, včetně tedy protektorátu a největší tamní zbrojovky, což byla tedy opět ta Škodovka, a to odnášela i Plzeň. A s tím souvisela kapitola, o které bychom mohli mluvit dalších několik dní, a to je ten poválečný vývoj. Trošku to snad nakousneme na tom povídání o těch panelových sídlištích, protože to s tím trochu souviselo. A opět tady si neodpustím srovnání s tím Brnem, ale můžeme tady mluvit o Zlíně, můžeme tady mluvit o Hradci Králové a celé řadě dalších měst, včetně Prahy. Plzeň je naprosto výjimečná v tom, že po té válce totálně znegovala ten dosavadní vývoj urbanismu města. Ty tendence byly i jinde, ty asanační nálady a projekty na zbourání Pražského Václaváku a stavby věžáků byly i v té Praze. V té Plzni ovšem posloužily jako vynikající argument pro ty nastupující komunisty, kteří naslibovali nové zářící město v zelení, pomluvili naprosto neprávem a vylhaně to předválečné město, a výsledkem bylo, že nejprve ze slibovaného města, které mělo během pár let stát, tak za 20 dalších let do poloviny 60. let nebyli schopni postavit vůbec nic. Za celou dobu dlouhou jako první republika, tak v celém tom obrovském centru, které mělo být v té době už dávno nově postavené z novostaveb zářících, které měly připomínat město Brazília nebo La Défense v Paříži, tak stihli do poloviny 60. let za těch 20 let postavit Stalinův pomník a spartakiádní stadion, jinak nepostavili jedinou novou budovu. A vlastně teprve v té druhé polovině 60. let tady utrousili asi tři nové stavby, které stály za řeč, a za normalizace se opět to tempo tedy snížilo, ovšem zvyšovalo se neustále tempo demolic toho centra a pomlouvání toho, jak se to dříve dělalo, což už se mísilo s totální neznalostí a zapomenutím. A to už jsme u toho, jak kam to město spěje po té revoluci a vlastně proč vypadá dneska tak, jak vypadá a proč vlastně ani po 30 letech od té revoluce, ani dneska vlastně nesaháme ani po kotníky tomu, co tady se podařilo za té první republiky v poměrně složité situaci nejenom rozjet, ale v podstatě jako standard provozovat. To znamená, nejenom, že se nedaří z centra města dělat opět nejlepší adresu, ale ani se o tom zatím ještě nemluví, že by se to mělo dělat. Takže spíše se tady nechává soudruhy vymyšlená hlavní křižovatka celého regionu a potvrzuje se dále a dále její nezbytnost právě v tom centru města. Má to všechno prostě dlouhosáhlé různé příčiny. Můžeme mluvit v tom poválečném období o totálním poddimenzování té Plzně, o kterém se ani za té první republiky, poddimenzování finančním té Plzně, o kterém se za té první republiky nikomu ani nezdálo, což samozřejmě souviselo s totální jednostrannou orientací Plzně na těžký průmysl, kdy všechny další zakázky už byly škrtány. Nádherně je to vidět, vedle toho rozehnala v tom Brně a té nemocnice bychom tady mohli ukázat Tausenův rozhlas na náměstí Míru, což je stavba vlastně ze stejné doby, ve stejném stylu, která svěže, jako v tom Brně, ukazuje, že tady potenciál a vůle navázat na tu první republiku byla a stavět stavby, které ohromí svět. Na ten rozhlas se jezdili dívat architekti z Finska, jak se má stavět nová budova rozhlasu. Konec konců to byla vlastně první novostavba v republice výhradně pro rozhlasové účely. Ovšem, přišel únor 1948, byly dokončené první dvě etapy a
přišlo rozhodnutí, že poslední etapa s koncertním sálem už dokončena nebude, protože prostředky je potřeba orientovat na těžký průmysl v Plzni. Koncertní sál nebyl postaven dodnes a o tom, jak dopadá kulturní infrastruktura ve městě, jak dopadala celá desetiletí, asi netřeba se zmiňovat. Samozřejmě pevná hráz, která tady probíhala těsně vedle Plzně, sehrála další roli. Do Plzně pak nebylo třeba investovat, protože měla ve válečném konfliktu přijít první na řadu a kromě tedy té škodovky a bytů pro škodovku byla škoda sem dávat peníze. Navíc značná část investic z Plzně, respektive sil z místních stavebních a projekčních podniků za socialismu šla právě na to budování té pevné hráze, takže vlastně vysávala tu chudou Plzeň ještě více. Takže asi tak. A jinak teda jenom úplně na závěr ještě takovou trošku zase jedovatou poznámku vůči tedy těm historikům, ze kterých mám kopřivku, kteří tedy v Plzni působili zejména za normalizace a kteří tedy napsali tu hrstku těch textů o první republice a nezapomněli prakticky u všech doplnit barákovou kolonii na Borech, jakožto důkaz toho, jak to tady špatně fungovalo a jak to tady ta pravicová sociální demokracie, jak oni říkali, špatně vedla a jak to tady za toho Masaryka a Beneše hrozně dopadalo s těmi dělníky. Realita byla samozřejmě úplně jiná, ty komunisti lhali jako vždycky a ta dělnická kolonie, respektive baráková kolonie vznikla už za první světové války, za první republiky se vedení města snažilo velmi usilovně jí zbavit, ale jak už jsem říkal, nebylo to úplně snadné. Nakonec se to přesto podařilo a ta kolonie byla zbouraná už v roce 1935 a v roce 1935 na jejím místě vznikly tenisové kurty, což už samozřejmě ty soudruzi neříkali a ty fotografie už neukazovaly. Jinak pro zajímavost, kolonie dělnického bydlení, která za té první republiky vznikla a která byla také terčem komunistického posměchu, tak v tajné zprávě k územnímu plánu ze 60. let, která dneska už tajná není, tak je kapitolka o tom, že ještě v roce 1960 tak v té kolonii bydlí 70 rodin s malými dětmi. A ještě v roce 60, 15 let po válce, tak v Plzni nebyl vyrovnán na nulu úbytek bytů způsobených nálety za druhé světové války. Takže to bylo v době, kdy podle těch slibů z toho roku 49 už měla stát ta zářící Plzeň, včetně té nové univerzity, fakultní nemocnice, budovy nového krajského národního výboru a samozřejmě těch různých nových galerií, divadel a podobně, ze kterých do dneška jsme většinou neviděli ani cihlu. Tak, já vám děkuju, omlouvám se za indispozici, za to, že zadání bylo poněkud široké, prostor malý. Spíše bych si dovolil pozvat vás na ten příští rok, na tu výstavu a k představení té knihy, kterou tady teďka chystáme. Doufáme, že na ní seženeme dotace tak vysoké, abychom mohli tam dát prostě dost těch fotek, které ze značné míry veřejnost vůbec neměla možnost ještě vidět a abychom se měli možnost tam zabývat právě těmi aspekty, které jsem se tady snažil naznačit, nejenom tedy tím, jestli tedy na fasádě tedy se nějaký rondokubistický dekor změnil v tradicionalistický a z něj pak vznikla rovná střecha, ale vůbec, co se to s tím městem dělo a proč, což mě přijde tedy mnohem důležitější, mnohem zajímavější a to všechno vlastně ostatní z toho pak vyplývá. Podobně jako konec konců tady v tom Losovi, ve chvíli, kdy se podařilo tedy ty abstraktní pokojíčky s těmi vestavěnými skříněmi, které tady tak jako zčista jasna přistály z Marzu zrovna v té Plzni, zrovna kolem té špinavé Klatovské, tak když se podařilo usadit do kontextu a ukázat, že ta Klatovská tehdy nebyla špinavá a že ty rodiny měly určité ambice, určité prostě vazby, určité rodinné zpříznění a tak dále, a že to byly konkrétní osoby a že ty rodiny dokonce z velké části dodnes žijí, akorát, že už neobohacují veřejný prostor Plzně, ale třeba Melbourne nebo někde v Británii, Švýcarsku, Kanadě a Spojených státech, pak to všechno dostává prostě úplně jiný kontext, který mě přijde tedy jako pak zpětně z toho architektonického urbanistického hlediska jako vlastně zajímavější a důležitější. Tak, děkuju a omlouvám se ještě jednou. Děkuji.
že byly zodpovězeny otázky, které vás možná ani napadly, takže navzdory tomu, že obvykle dáváme možnost položit otázku, tak si to dneska s dovolením odpustíme, kvůli tomu, že pan architekt asi poběží domů. Já bych vás ale chtěl pozvat ještě aspoň na takovou velmi stručnou prohlídku tím interiérem. Buďte opatrní, prosím, zachovejte nám přízeň, za 14 dní se doufám s vámi uvidíme a taky za měsíc. Padlo tady pozvání na výstavu na příští rok. Já bych vás chtěl pozvat na bezprostřednější událost už v sobotu v rámci oslav slavností nebo oslav z 99. výročí založení republiky, tak máme procházku v 10 hodin, procházku po místech nerealizovaných vizí a projektů, některé z nich jsme tak dneska viděli vlastně z průběhu celého 20. století, takže jste srdečně zváni. Je to v rámci procházek Skrytého města, takže na webu Skrytého města najdete i další informace na plzeňské vstupenky, vstupenky tentokrát za 28 Kč. Děkuji moc a pozvu vás tedy u příběhu.